Dobrý letní podvečer, vážení posluchači. Dnešním hostem po nějakém čase je opět primátor města Kladna, pan Milan Wolf. Pane primátore, dobré odpoledne u nás ve studiu Beta Svobodného rádia. Dobré odpoledne i vám. Posledně, když jsme se tady bavili, tak jste byli vláčeni tiskem a všema možnýma institucema za to, že jste odmítli na celém území města vyplácet dávky na bydlení, příplatky na bydlení nepřizpůsobivým. Tehdy jsme se o tom bavili, jaké tam byly problémy. Pamatuju se, že senátor za Kladenský obvod, pan Jiří Dinsbír, se mohl tehrát zvencnout. On se může zvencnout častěji, ale tehdy tady vykřikoval něco. A mimochodem, bydlí on vůbec tady, pan Dinsbír, nebo je z Prahy? Pan Dinsbír bydlí v Praze, nakladně se pohybuje na všech akcích, aby byl viděn, a to si myslím, že asi celé spojený s městem. Aha, no já právě jsem si taky říkal. Tak a dnes... Začínáme. Začínám, no takhle, jsme svobodné rádio, tady se říká pravda. A bez obalu, a bez politické korektnosti. Teď jsem četl nedávno, že k té vaší, v podstatě ne výzvě, ale podle vašeho příkladu, se už k tomu přidalo, to znamená celý území celých měst, asi 20 dalších měst v republice. Je to tak, nebo to tam zase bylo nepřesně uvedené? Četl jsem to na mainstreamu. No, pokusím se vysvětlit. Tak předně se jedná se o doplatek na bydlení. A doplatek na bydlení je speciální dávka, která je určená komunitě nepřizpůsobivých. Kdybyste potřeboval dávku na bydlení, tak dostanete pravděpodobně přídavek nebo jakoukoliv jinou sociální dávku, ale na to, abyste měl doplatek, tak nesmíte nikdy pracovat, nesmíte mít žádnou školu a vše ostatní vám musí hradit stát, to znamená, že žijete jenom z dávek, takže není možný, aby o tu dávku přišel někdo jiný. No a my jsme vyhlásili celé město, nikoli v sociálně vyloučenou lokalitu, jak všechny média to velice často rádi říkají. To vím, to si pamatuju. Ale je to lokalita s vyšším výskytem sociálně negativních jevů a to znamená, že na celém území města nikdo se nemůže přistěhovat a když se někdo přistěhuje z této komunity, tak nedostane doplatek. To znamená, že my jsme zastropovali počet nepřizpůsobivých. A ti, co tady bydlí, tak ty ho dostávají, ale kdyby se chtěli přestěhovat, tak by ho nedostali, museli by z města odejít, ale ono je to tak, že nám přišly tisíce nepřizpůsobivých za posledních 5 let, takže to jsme vlastně tomu jsme chtěli zabránit. Jinak musím říct, že to opatření má skvělý ohlas, máme klesla nám kriminalita, máme s tím dobré zkušenosti, ale co se stalo, tak se stalo to, že senátoři chtěli, aby tady to opatření obecné povahy bylo zrušeno. No a dali k ústavnímu soudu v podstatě námitku a chtěli, aby toto usnesení parlamentu nebylo v platnosti. No tak jsem všechny kolegy, kteří přijmuli toto opatření, tak jsme obvolali a to dohromady podepsalo 20 měst a představuje to dohromady 500 000 obyvatel. Ale my jsme se domnívali, že v podstatě to opatření obecné povahy bude zrušeno někdy v červnu. Nezrušilo se, neustále se projednává, tak bych řekl, že se ta situace trochu obrací k lepšímu. Já doufám, že teď na podzim letošního roku se bude obměňovat třetina senátorů a že se tam dostanou lepší senátoři, protože náš častý a velmi poslouchaný host Jaroslav Doubrova, senátor, tak ten se o těch některých senátorech, především STAN, TOP 09, ale i v poslední době ČSSD, vyjadřuje velmi, velmi nelichotivě. Tak já doufám, že lidi si toto uvědomují a v těch senátních volbách, tam, kde se budou konat, takže se to trochu změní. No, tady k tomu je to, ono je to, já tak co vnímám z těch senátorů, tak někteří jsou opravdu přesvědčeni, že tím někdo usurpová a jsou mu odepírány jakási práva. Ono je to tak, že když my uděláme tohle opatření, tak budeme odepírat práva těm slušným lidem, kteří se nevyspí a podobně, budou narušovaný normální život. Ale oni se s tím někteří nesetkali a to je potřeba pochopit a vysvětlit. Tam na začátku, když jsme tak hezky začali s tím panem Dinsbírem, tak tady si teda myslím, že tam... je to, abych byl vidět, tady je to něco, abych říkal něco jiného, tam to určitě není, že o tom přesvědčen. To z té komunikace vyplývá, my jsme spolu byli nějaký krátký rozhovor na telefonu přes rádio a z toho to jednoznačně vyplývalo, takže
I tady to je ta druhá stránka, ale někteří opravdu mají prostudované to opatření obecné povahy a jsou o tom přesvědčení, takže jsme přece žijeme v demokracii, takže názor můžou vyslovit, je potřeba ho nějakým způsobem respektovat, ale ten problém je tak důležitý a tak velký, že opravdu potřeba k tomu přistupovat velice citlivě a není možné jednou dovolit, aby města udělali opatření obecné povahy. My teda nic jiného dělat nemůžeme, než toto opatření obecné povahy, což zakazuje dostávat doplatky nepřizpůsobivým, kteří budou přicházet. Ale myslím si, že třeba než by toto opatření někdo chtěl zrušit, tak by třeba bylo potřeba přijmout v podstatě nějaký komplexní přístup a umožnit to tak, aby města se mohly nějakým způsobem bránit. A aby jsme měli co si v rukou a to nemáme. A není možný říct, jako vy tady někoho usurpujete, tak to zrušíme a bude to v původním nějaký, taky nebo původně tak, jak to bylo. Tak jedná se ještě o to, že je potřeba zalobovat ve sněmovně, protože ve sněmovně to prošlo. A pokud by to nebyl ústavní zákon, jakože to není ústavní zákon, tato ta směrnice, takže by se to dalo potom ve sněmovně eventuálně prohlasovat. Ale já doufám, že ti senátoři, kteří to podali, a já nevím, kteří to byli, zjistím to, tak že u toho ústavního soudu neuspějí, protože by to šlo proti zájmu většiny lidí. Ale na druhou stranu, pane primátore, pan senátor Jaroslav Doubrava nám tady veřejně prohlásil, že byl přizván k jedné rodině, která si šla pro dávky na poštu a byla tam vyplacena každý měsíc částka 97 tisíc korun. To prohlásil pan Jaroslav Doubrava, u toho byl. Mluvíte o tom, že jedna rodina dostala 97 tisíc korun. No to si myslím, že je dost pravděpodobné i dost možné. Tak oni tyto rodiny mají hodně členů. Ten doplatek bere jeden na celou rodinu. Aha. A tam je to tak. Oni v podstatě největší problém je, že se nám v podstatě této rodina se vám ocitne, nebo ocitne se vám v normálním panelovém domě, kde bydlí lidé, někdo jim pronajme byt. A ono samozřejmě, když někdo platí doplatek a platí nájem, jako je to teda přímo pracovní úřad, protože oni ho neplatí, pracovní úřad platí za ně. Aha. No tak vy máte několikanásobné nájemné, než kdybyste to prodal nějak jakýkoliv jiným komerčním způsobem. No a tady v podstatě hrozí, že ten, kdo se přestěhuje, prostaví si domeček, byt neprodá a řekne, fajn, tak tam nám nepřizpůsobivý, všem je asi jedno, jestli tam někdo bydlí vedle nebo ne, já jdu bydlet jinam a to je věc, kterou my neumíme řešit. Neumíme řešit. Ubytovny jakž tak vyřešíme, nebo tam je nějaký řád, tak jsou tam nějaká pravidla, když to pokud se tato rodina dostane do bytu, tak to nelze. Na druhou stranu, ty dávky, oni nejsou schopni si vydělat víc, než do jim dá stát. A stát jim neumožní si přivydělat, on jim to strhne z těch jejich dávek, to znamená, že oni nikdy nebudou pracovat, oni nechodí do školy a ten předpoklad, že by dneska ty děti, které se narodily, které chodí do školy, tak oni propadají, takže na ně budou brát dávky, no tady výrobním prostředkem samozřejmě je dítě a umění v podstatě získat jakoukoliv dávku. Dokonce je to tak, že když té rodině nejmladší dcera otěhotní, tak se kocostý přihlásí nejstarší člen té rodiny z toho důvodu, že v podstatě pravděpodobnost, že on nejdříve z tohoto světa odejde a ona bude brát sirotčí důchod a takovýhle vychytávek, tady ta komunita má nevídané množství. Vysvětlete mi, já jsem to taky slyšel tohleto, ale pane svědomátore, vysvětlete mi jednu prostou záležitost. U nás v právním řádě je zakázán incest. Je to v podstatě trestný čin. Jestliže ona, ta cikánka, to uvede není, jako to, svého dědečka třeba. To není incest, tak vemte si, že ta rodina je velice rozvětvená, tam je nejstarší člen, oni dobře vědí, že to je se přímá kolo, nebo není to, tam si myslím, že s tím nemají problém, to oni vyberou člena dobrého, který nesplňuje tady tu podmínku. Aha. Znamená, že určitě se o incest nejedná, tohle to mají vychytané, to jsou daleko dál tady v těch případech. Oni znají bezvadně znají svoje práva, u povinnostech je to trochu horší, ale my máme zkušenosti takové, že třeba někteří, kteří byli zaměstnáni, nebo dva roky můžou pracovat u nás, máme s nimi smlouvu, ale nemají podepsanou, nebo můžou pracovat dva roky a po dvou letech musí skončit zpátky na pracovní úřad. No a my jsme jich tam měli pět a to byli tak bezvadný, že jsme jim dali trvalý pracovní poměr, ale tam si jich otočí tisíce a v podstatě pět jich zbylo. Takže pokud máte nějakou světlou výjimku, tak musím říct, že tady jsem viděl, že je jich tam malý vzorek, ale jsou schopni pracovat, chovají se příjemně a i si toho váží, ale to je strašně málo. A já si myslím, že ale teď to nenáleží jako představitelům měst, tohle to musí udělat stát. My se jenom bráníme.
Nicméně mě sociální politika trochu celý život míjí, ani se o ní moc nezajímám. Tady jsem se do ní musel ponořit a domnívám se, že tady je teda velké vakuum, o který se nikdo nestará, protože po jednoduché je dát peníze a nic neřešit, ono to nějakou dobu vydrží. Ale ta doba má svůj limit a pokud se dostaneme přes ten limit, tak si myslím, že to bude neřešitelný problém. Vy jste říkal, že tady ty doplatky na to bydlení, no, že omezili přistěhovalectví těch nepřizpůsobivých. Víte, já se krátím k tomu slovu nepřizpůsobivý. Já to nemám rád, to slovo. Oni jsou velice, ty cikáni jsou velice přizpůsobiví. My jsme nepřizpůsobiví, protože my chodíme do práce, my platíme daně, my ve noci spíme. Oni jsou velice přizpůsobiví tomu, co všechno si mohou dovolit od státu. Takže podle slovníka naučného tam nezná termín Rom, to je jenom jedna část, jinak se tam píše o cikánech, tak já hovím o cikánech. Takže se zeptám. Ale já jenom, jestli můžu vstoupit. Ano. Ona tady, ta komunita, já říkám nepřizpůsobivý, že tam se nejedná jenom o Romy, ale to je tak 50 na 50. Je to opravdu 50 na 50, je to nakombinováno, oni samozřejmě spolu velice komunikují, kamarádi, řekl bych, že tam jako jsou i vytvořeny páry a podobně. Ale ta komunita těch nepřizpůsobivých opravdu není jenom z romské komunity. Takže to je normálně i z rodinných Čechů, jako bych řekl. Ano. Tak potom je na místě, že se říká nepřizpůsobivý. To tak opravdu je. Zeptám se, vy jste říkal, že to zarazilo ten příliv přistěhovalství. No, protože obchodníci s chudobou, úplně je to nezajímavý artikl, když to tak řeknu ošklivě, protože oni nedostanou zaplacený tak vysoký nájem, jaký by bylo potřeba, no, takže samozřejmě nikdo neubytuje, nikdo nedá přístřeší, nikdo jim nepronajme byt. No, tím jsme to zamezili. To je prostě jediná možnost, ale tady je potřeba říct, že my nemáme jinou možnost, jak se tomu bránit. To je jediná možnost, jak se municipality mohou bránit tomuto problému. A město Kladno je má, oni jsou některá města, které vůbec nevědí, o čem se bavíme. Oni to neznají. A třeba Praha, já jsem byl na rozhovoru v rádiu a ta paní redaktorka, s kterou jsem komunikoval, tak jsem viděl, že se s tím nikdy nesetkala. Ona v podstatě měla, že nízkopříjmová skupina nějakých obyvatel nebude dostávat doplatek na bydlení a že nějaká chudinka paní, která je prostě úplně bezvadná, zrovinka jí umřel manžel a potřebuje ten doplatek. Takže my tím jsme zamezli a někomu děláme příkoří, ale tento doplatek je opravdu určen tady pro tu komunitu. A nehledě k tomu, kdyby se tak vyskytnul tento případ, což jsme se s ním téměř nesetkali, nebo nesetkali jsme se s ním zatím, tak přes sociální úřad nebo přes sociální odbor bychom měli si s tím poradit. Ale já si myslím, že to neexistuje, tento případ neexistuje. Ale když jsme se dopomnul Dinsbíru, jak se k němu ještě jednou můžeme vrátit, a on tím to argumentuje. To je jeden z jeho argumentů a ten argument vlastně není, on neexistuje. Já vím o tom, že znám jednoho přestárlého pána, který každý čtvrt roku musí žádat úřad práce o doplatek na nájemné. On platí nájemné a část toho nájemného mu stát jako pomáhá zaplatit nějakou menší částkou. Ale o to se nejedná o... To je ten příspěvek na bydlení, tohleto. Těch sociálních dávek na bydlení je x, je řada. Ale konkrétně doplatek na bydlení má tyto svá kritéria. Tak a jestli říkal, tento pán nesmí... do těchto kritérií by spadal, tak by to tak bylo. A já neznám toho pána, neznám jeho život. Neznám, jaký je klasický v důchodu. No, jestli je v důchodu a pracoval a má škole, tak to v podstatě tento doplatek na bydlení nemůže pobírat, bere rozhodně jinou dávku. Jinou dávku, nějaký příplatek na nájem. Příspěvek, já si to nevím. Těch dávek je víc, to máte kategorie a do jaké kategorie spadáte, tak podle toho je vám přisouzen. Proč se o tom bavím? Ta sociální dávka. Tady se jedná jenom, ještě to zopakuji, doplatek na to bydlení se jedná jenom u lidí, kteří nepracují, nemají školy, nikdy nepracovali a všechno jim platí stát. A teď si myslím, že neříkáme úplně všechno, to je jenom takový základní pravidla. Těch podmínek je tam daleko víc, ale pokud to nesplňujete, tak doplatek na bydlení nemůžete pobírat. Nedostat, jasný. Máte a nedostane ho, ještě pardon, ho nedostanete, ten doplatek na bydlení nedostane ten, kdo ho potřebuje, ale ten nájemce, kdo mu pronajímá ten byt. Jasně. Kdyby dostal, tak si myslím, že by se asi úplně neplatilo. Jasně. A to znamená, že potom obchodníci s chudobou, když postavíte ubytovnu, tak z ubytovné dneska prostě bezvadný biznis. Já teda musím říct, my jsme jich zrušili, těch ubytoven. My jsme z nějakých 45, jsme se dostali nějaký číslo 26. To je těžký to zrušit, ale... No jasně, tam to musíme splňovat nějaké hygienické pravidla a podobně, je to samozřejmě přestavební úřad,
vzhledem k tomu, že jak je to biznis, tak ty lidi se snaží podvádět, takže jsou tam menší prostory a podobně, že se nám to trochu podařilo. Ale já zjišťuju, že ta ubytovna je ještě přijatelná. To je prostě věc, je pravidlo, kdy v podstatě oni mají nějaký řád, vědí, kdy se mají dostavit, vědí prostě, co můžou dělat, mají společné sociální zařízení, když něco poškodí, tak za to nesou nějakou zodpovědnost a podobně. No, ale když je dáte do normálního obytného domu, do jakéhokoliv bytu, tak tam nepatří, neplatí vůbec žádná pravidla. A taková standardem je to, že všechno se zničí, je jedna věc, ale my máme fotografie a máme dokumentaci pokalené, výtahy a podobně. To je teda extrémní případ. V každém případě nevyspíte se, protože oni nechodí do práce a prostě ten život je úplně jiný. Já si myslím, že to je komunita, která horko těžko s námi někdy najde společnou řeč. Na druhou stranu jsou i takové případy. Ale pokud takový případ bude, tak mu strašně rádi pomůžeme. Na druhou stranu, pokud tomu tak není, tak se tomu musíme bránit. Jasný. Chtěl jsem se zeptat, máte nějak zmapovaný počty těchto nepřizpůsobivých, kteří jsou v nakladě? Máme si třeba 500. Třeba 500 až 4000, tak oni se velice rádi navštěvují a migrují. Teď v současné době víme, kolik je, nebo je kolik, asi 800 jedinců, co berou doplatek na bydlení, ale oni ho neberou na sebe, oni berou na celou rodinu, takže ta částka je různá. Mm-hmm. Ale 800 příjemců doplatku na bydlení. A my se tady s tím pereme, máme problémy, ale představte si, že třeba Ústí nad Labem, když jsem mluvil s kolegyní paní primátorkou, tak to máte taky na to velice podobný názor. Tak tam jich mají 30 tisíc. To je strašný. Já si nedovedu představit v podstatě v tom městě vůbec žít. A teď ve vší úctě, protože já se domnívám, že kdyby někdo zasáhl a ty děti, které sice chodí do školy, protože musí, kdyby oni měli vykazovat nějaké výsledky, něco podobného, tak by se takovéto kolo přerušilo. No oni by potom našli svoji práci. Na druhou stranu se domnívám, nebo taky máme o to ověřeno, se teda nedomnívám, že pokud tam je nějaká světlá výjimka, kdo vystuduje střední školu, my jsme měli teda kluka doma, který vystudoval střední školu a ta rodina ho vlastně stáhla na zpátek, protože aby nepracoval, protože potřeboval by na něj, brali do sociální dávky a podobně. Takže tohle si myslím, že tady by měl udělat stát nějaké opatření. Ono by to nějakou dobu trvalo, ale kdyby se jenom jedna část dostala tak, že bude mít školy, že bude na trhu práce mít jakési vybavení, bude mít nějaké vědomosti a bude mít něco, co může nabídnout, tak si myslím, že tento problém by začal pomalu ustupovat. Ale teď tomu vůbec tak není. My dáváme peníze, ať máme klid, ať nic neřešíme a potom to spadá takhle na město. No, musíme dělat tyto opatření. Mě jeden vládní poslanec, když jsem si říkal, proč se platí dávky cikánům, kteří jsou mladí, zdraví, nikdy nepracovali, když jsou tady dneska firmy, které schánějí i nekvalifikovanou pracovní sílu, a on řekl, oni by stejně nedělali, a kdybychom jim ty dávky nedávali, tak by narostla o spoustu procent kriminalita a ta by nás ve své podstatě stála víc ty následky, než když jim platíme ty dávky. Ale potom se stane, a já jsem toho byl svědkem, že jsem byl na poště a byla tam rodina, která jsem přišla pro ty dávky a byla tam přede mnou nějaká starší paní, začala se s tím prckem, kterému bylo asi 5 let, bavit a on byl takový příjemný a ona říká, a co bys, čím bys chtěl být, až budeš velký? A on povídal, ničím. No a čím se budeš živit? No budu si chodit na poštu pro peníze jako táta. A já jsem to slyšel, takže tohle to můžu potvrdit. Až 5 let bych mu to asi odpustil. Nicméně. Já si nemyslím, že vychovávám. Ano, s tím souhlasím. Ale je to tak, že my jsme dokonce nabídli v jedné ubytovně, myslím, že jsme se už spolu o tom kdysi bavili, jsme jim nabídli práci. Oni teda chodili uklízet kolem okolí, ale oni by pracovali, ale oni nemůžou pracovat, protože oni berou ty dávky nebo to, co dostává měsíčně na osobu, tak to je třeba kolem 18 tisíc korun. A on si 18 nikde nevydělá. A když dostane 5 000 korun za měsíc, tak těch, a teď je to jenom částka, obrazně řečeno, tak ji odečteme od těch 15 tisíc a on dostane o 5 tisíc míň. Od těch 18 tisíc dostane o těch 5 tisíc míň. No tak proč by to dělal do práce? A tady si myslím, že je třeba velký prostor udělat někde nějakou změnu, jinak já znám plno. Teď jsme se bavili o Romech, vy říkáte cikáni, tak tam jsem viděl teda plno, kteří normálně pracují, mají stavební firmy a podobně, ale pokud v podstatě stát nezasáhne, a to už opakuji několikrát, a nechá to na městech, tak města se budou jenom bránit, my chceme dávat peníze. No a bohužel s námi se nikdo nebaví, proto jsme udělali jakési memorandum s kolegy z ostatních měst, kteří na toto opatření šli. No, pro mě bylo velkým překvapením, že to ještě není schozeno, protože my jsme počítali, že to bude do konce června. To znamená, že tam někde k něčemu muselo dojít.
Na druhou stranu si myslím, že sněmovna je rozumnější než Senát. A já si to myslím taky. No a já jsem, teď jsem byl na ČT24, teda taky tady k tomu tématu někdy v nočních hodinách. A když jsem vycházel ven, tak jeden z těch redaktorů mi říkal, ty úplně skvělý, že se o tom bavíme. My máme od vás natočeno plno materiálu a my nesmíme odvizílat. Tím, že jste šel napřímo, tak v podstatě to zaznělo. To znamená, že ČT je třeba ten, kdo v podstatě, nebo je to zřizovatel agentury Člověk v tísni a podobně. No a samozřejmě, že tady ty agentury jako Člověk v tísni, agentura pro sociální začleňování, no tak ta díky tomu samozřejmě, že má díky tomu finance. Já úplně nevím, jestli je dobře, jako, když takovou škodu začleňování jakoby skončí, na druhou stranu, já myslím, že to nejde dát dohromady, tak tyto agentury, když porovnám agenturu pro sociální začleňování a náš sociální odbor, tak za to dávám ruku do ohně. Náš sociální odbor je třikrát erudovanější a má větší vědomosti, než má agentura pro sociální začleňování. A 10krát menší příjem. No možná i víckrát menší příjem a Člověk v tísni, tak to je ještě horší kategorie. Ano. Já jsem Člověk v tísni, samozřejmě, to je Šimon Pánek, tak ten byl první, který řval, když Andrej Babiš a jeho ministryně financí, paní ministryně Šilerová, prohlásili, že by se neziskovým organizacím nebo neziskovkám těm mělo odebrat 3 miliardy korun z rozpočtu, tak okamžitě začal první, kdo proti tomu vystoupil velice ostře, byl právě Šimon Pánek z Člověka v tísni. No tak protože ono se tam u něj jedná o miliardy, on má 1,5 miliardy z rozpočtu. To mám tuhle informaci od poslance, myslím, že nám to říkal Jiří Kobza. A takže... Tyto částky neznám. Oni potom ustoupili. Oni potom ustoupili, oni argumentovali tím, no tak to nechcete dát dobrovolným hasičům peníze nebo nějakým dalším těmhletěm charitativním organizacím. A já se ptám, neměli by přijít o peníze veškeré neziskovky, které se motají do politiky a berou peníze ještě ze zahraničí? Tak z mé pozice s neziskovými organizacemi jsou jenom problémy. Ale já to jeden, slyším. Ale řeknu vám jeden příběh, který se stal právě díky tomu opatření obecné povahy. Když přijímáte opatření obecné povahy, že bude bezdoplatková zóna, tak se musíte vypořádat se všemi námitkami. A musíte zveřejnit, teprve pak každý se úřad vypořádá s těmi námitkami, tak vstupuje v platnost, je tam ještě nějaká lhůta, a pak vstoupí v platnost. Ano. Takže nám už platilo OPčko a mně přišel dopis. Přišel mi z Člověka v tísni z kanceláře z Berouna, kdy byl jmenovaný člověk a ten říkal, jak to, že jste neprojednali námitku, kterou jsme předávali osobně panu primátorovi, teď tam bylo daný, který den bylo dáno, a jak to, že není. A tím pádem to OPčkovi neplatilo. A já jsem v první chvíli jsem si říkal, to není možné, já jsem nic nepřebíral. Tak jsem zvážnil, pak jsem se podíval do programu, já jsem zjistil, že ten den jsem ani nebyl ve městě. Takže jsme si museli vzít právníky, ty odepsali dopis, aby teda řekli ano, ať přijde, řekne, kde předával, jak předával, kolik hodin, a no to oni řekli, že přímo mě. No a tak jsme to tam poslali naspátek do kanceláře do Berouna, Člověka v tísni, no a přišlo nám zpátky odpověď, že ten člověk už se tím nechce zaobírat a že už jako v podstatě o to nemají zájem. Ale kdyby jsme jim toto spolkli i s navijákem, tak v podstatě to opatření obecné povahy by nebylo ohrožena jeho platnost. A tohle by udělal kdokoliv jiný, ale Člověk v tísni a přímo z jich kanceláře z Berouna, tak to je trochu zarážející pro ně. Aspoň vidíme, jakým způsobem pracují. A když by měli dokázat, protože to oni lhali, když to osobně nedali vám, když se tady jsem nebyl. Nepřebíral, já jsem si četl až ty následky. Takže to je lež. No, ale on tam někdo mohl přijít a říct, ale já mu to dával a oni to třeba napsali z té kanceláře, si myslím, že bychom dostali takovouhle odpověď. Tak já vám budu vybrat tento příběh a svědomí už necháme na Člověku v tísni. Rozhodně to pravda nebyla. Každopádně já osobně už tady dlouho prohlašuji, že podobné neziskovky bych stejně jako už v roce 1938 zákonem FARA zrušili nebo omezili, velmi omezili Spojené státy. Nesmějí fungovat tyto neziskovky, které berou peníze a fungují jako páté kolony z cizích zdrojů. Nesmí fungovat v Izraeli a nesmí fungovat i v Ruské federaci.
A já si myslím, že by to mělo platit i pro nás, protože zrovna neziskovka Člověk v tísni bere velké peníze z našeho rozpočtu a také velké peníze z Open High Society Foundation. Ale Člověk v tísni, když se dostane člověk do tísně, oni mu pomůžou, tak si myslím, že to je v naprostém pořádku, tomu bych úplně nebránil. Mám jiný příklad s neziskovou. My jsme do města zaváděli sdílená kola, to znamená, že v podstatě si můžete půjčit kolo, pak to kolo odložíte a kdokoliv přijde, jak si ho může půjčit, on si ho samozřejmě odemkne nějaký si kód. Spolupracovali jsme s neziskovkou, ta firma, to, co provozují, se jmenuje Rekola, je to neziskovka, je to naprosto tvrdý biznis. A my jsme teď soutěžili, máme elektrokola, už jsme se z Rekoly nespojili, no a v podstatě jsme se stali nepřítelem, jsme dáni k úhozu a ta neziskovka přišla o peníze a je to v podstatě, teď máme jako nějaké právní utkání. No, je to prostě chování, které bych vůbec neočekával a tím, že to je neziskovka, tak já vím dobře, kolik jsme zaplatili za 3 měsíce půjčení kola. Tam se opravdu jedná jenom, já ti řeknu, o prachy, protože o nic jiného to není a je to neziskovka. Takhle samozřejmě u všech neziskovek se jedná především o ty zisky. Co si budeme povídat? Další taková velká, velice zajímavá záležitost, kterou bych s vámi chtěl probrat, je, že už bývalý ministr vnitra Chovanec a současný ministr Hamáček, který má současně několik ještě funkcí, že asi si myslím, že nemá čas ani na jednu, tak oni prohlásili, teda ministr Chovanec, že ve všech větších městech budou muset vznikat integrační imigrační centra, kde by bylo 100 až 200 imigrantů, kteří by samozřejmě tam byli rok, aby se integrovali. Pobírali by oni dávky podobné všude jinde v Evropské unii, na naše přepočtu to dělají na 20 000 na osobu. A potom v roce pobytu v těch integračních centrech by měli být integrovaní do naší společnosti. Ovšem, ani jeden tento člověk nemusí projít podle té směrnice ministerské závěrečnými zkouškami. Nikdo ho neskusí, jestli se za ten rok naučil aspoň trochu česky nebo nějak pracovat. A mezi takovými městy, které vyjmenoval pan ministr, bylo i Kladno. A já jsem si říkal, no potěž pámu. Na Kladně těch cikánů hodně a ještě se budou spát tyhle ty nepřizpůsobivé migranty. Tak se ptám, projednával někdo s vámi tuto možnost? Jednalo se o budovy, které by byly ve vlastnictví státu, pravděpodobně. Protože určitě, my jsme nebyli požádáni o žádnou součinnost. Nevím o tom, že by něco takového fyzicky vznikalo. Není žádná výstavba, není na stavebním úřadě, neleží nic, co by říkalo, že se staví nějaké takovéhle zařízení. Já si myslím, že to opatření, které v podstatě nebo toto bylo vydáno s tím, že bychom někoho měli přijímat, teď to tak, že přijímat nebudeme, takže si myslím, že to jenom potenciálně to někde visí ve vzduchu. No a na druhou stranu město Kladno je největší město ve středních Čechách, tak kdyby něco takové existovalo, tak se nás to určitě nevyhne. Ale já vám můžu slíbit, že pokud by to jenom trošku šlo, takže si v podstatě tam lehnu před tady tu záležitost vlastním tělem, budu bránit do poslední kapky krve, aby něco takového u nás nevzniklo. Ale zatím to fyzicky nehrozí a není nic takového, že by teď mělo začít být v provozu nebo existovat. Oni mají teď, ta města mají jedinou možnost obrany v takovémto případě a to je územní plán a regulační plán. No, pokud by ta budova byla ve vlastnictví, a tak si myslím, že by s tím asi úplný problém nebyl. No byl, protože ona v regulačním plánu přece je taky využití budovy. No dobře, ale oni můžou použít budovu, která je určena v podstatě v obytné zástavbě. Pokud by měli, tak ano. No, ale tam teď se bavíme o něčem, o čem nevíme. Ano. Tak samozřejmě to potenciálně to hrozí, ale zatím nic takového neřešíme. Až to budeme řešit. Budete se tak, jako město určitě bránit? No, já pokud budu ve vedení města, tak se budeme bránit. Já myslím, to slovo bránit ještě slabým výrazem. Budu se bránit. Ano, budu. Takže já doufám, že nás poslouchají i Kladeňáci, to víme, že nás poslouchají Kladeňáci, tak aspoň vědí, koho by měli volit, protože primátor, který by vlastním tělem bránil vznik takového toho. Vy mi tady děláte krásný PR, já jsem o tom opravdu přesvědčen. Já tomu věřím. Tak byste měli volit volbu pro Kladno.
Tak se to jmenuje. Ano, my se jmenujeme Volba pro Kladno a já teď, protože je to takové, teď ta moje odpověď by byla strašně levná, tak já to přejdu, nicméně já děkuji za to, co říkáte, ale teď nebudu odpovídat. Jasně, jasně. No, já jenom, abych ilustroval. Ale děkuji. Není za co. Já to tak cítím, protože vidím změny v Kladně. Teď za dvou let se tady pohybuju, tak to vidím ty změny v Kladně. Ale mám podobné zkušenosti, jako máte vy, tak já mám i z jiných měst, a to jsou zkušenosti s krajem, s Středočeským krajem. My jsme nedávno se ženou museli projíždět, my se tomu vyhýbáme, jo, ale museli jsme projíždět Jermanovou, jak se jmenuje ta ulice? Já jsem Mlady Horákové, ale ta záměna byla úplně úžasná, teď ta přesmička, no, kterou jsem měl, tak na paní Jermanovou. Ano, já jsem to pochopil, těžce mi to pobavilo. Takže tak. A tam jsem viděl, a strašně mi to pobavilo, tento tankodrom je ve správě z Středočeského kraje. No, nebo pozor, jdete po komunikaci, kterou zpravují střední Čechy. Ano, tak je různé tyhle ty. Mně se to strašně líbilo, protože ta ulice je strašná. A teď jsou problémy se současnou hejtmankou, paní Jermanovou. Jermanovou už jsem. Ona tam má průšvihu daleko víc, ale z vašeho hlediska, řeknu to takhle, z hlediska mě jako zastupitele Brandýsa nad Labem Staré Boleslavy, letitého, tak můžu říct, že s touto paní hejtmankou je nejhorší jednání za posledních, já nevím, 20 let. Nevycházíme s ní asi příliš. Tak se ptám, jaké máte zkušenosti vy s touto hejtmankou? Já to nebudu úplně personifikovat. Já si myslím, že tam je víc politiky a víc takového osobního prosazování, než v podstatě dělání toho, proč jsem zvolen. Ta kritika nebo tím směrem, to je, než pochází voliči, a to ona si musí v podstatě nějak vykomunikovat. Ale když se vrátím celé krajské radě, tak si myslím, že to je nejslabší krajská rada, jaká vůbec kdy byla. A já teda musím říct, že za Kladno tam jsou asi dva nebo tři, kteří jsou za ANO. Tam je teda pan Drexler, toho musíme z toho úplně vydat, to je strašně slušný člověk, který je opravdu schopen něco dělat. Zbytek bych řekl, že spíš se dívá na to, jak u toho vypadají, než to, co konkrétně dělá. A ty ulice nám už nic jiného nezbyl. Mlady Horáková je samozřejmě krajská komunikace, protože máte komunikaci, která prochází krajem a prochází městem, tak nepatří, není v našem majetku. No a lidé samozřejmě si myslí, že bychom ji měli opravit. My nemůžeme dávat peníze do cizího majetku, takže naše jsou chodníky vedle Mlady Horákové, no a my jsme prostě připraveni na tom, že jakmile se bude dělat Mlady Horákové, takže my budeme současně dělat chodníky. My máme vysoutěžené rámcovou smlouvu, můžeme začít zítra, když se domluvíme, ve velice krátkém čase. No, tady došlo k tomu, že nebyla v podstatě dokončená soutěž, nebylo stavební povolení a my jsme s firmou spolupracovali, v podstatě za ten kraj jsme to dávali dohromady. No, nakonec jsme zjistili, že kraj dneska má vysoutěženo, kraj má stavební povolení, vůbec nic se neděje. Mlady Horákové vysoutěžena za 90 milionů korun. Já si teda myslím, že to bude dražší investice než 90 milionů korun. Je to nejhorší silnice, kterou jsem kdy viděl. Ono se po ní nedá jezdit, ona se nedá v některých místech snad ani přejít. No, vzhledem k tomu, že ten kraj jako se k tomu stavil, no to je vaše věc a vy nám tam to dejte dohromady, nebo díky vám, jako někde v podstatě to není dáno dohromady. No tak jsme s kolegy říkali, že už jako neudáme nic jiného, tak jsme tam dali cedu a se domnívám, že možná byli trošku vtipné, někoho pobavili. Že jste se pobavil, nicméně efekt to je takový, že jsme jako rozhořili trošku střední Čechy, což mi teda vůbec netrápí, ani mi nevadí. A to, že by se začalo stavit nebo že by se něco rozhýbalo, tak to samozřejmě jako tak to není. No, na druhou stranu, já si myslím, že na hrubý pytel hrubá záplata a tady v tom případě už jsme tak za hranou, že to, jako, to je to nejmenší dát cedule. Já konce jako přemýšlím, že ještě osadíme cedulkami a dáme tam v podstatě jako doplněk nebo dodatkovou ceduli k tomu, že už je dávno vysoutěženo a že stavební povolení, že se může začít a nezačíná se. A Mlady Horákové je průtah Kladnem, je to samozřejmě něco, co město potřebuje. A my jsme připraveni okamžitě dělat chodníky. Byli bychom rádi, kdyby investice začala probíhat okamžitě a je v nedohlednu. V současné době je v nedohlednu. Tady, pane primátore, vidíte, jaká ta legislativa je mnohdy nesmyslná.
Protože město nesmí investovat do cizího majetku. Myslím, že to je trošku, no může, když to schválí zastupitelstvo, ale nemůže mít krajské komunikace, no to je tak obrovská porce peněz. Přesně. A to kdybychom chtěli, tak oni by potom jenom chtěli město, jak si to zapletit, což dobře není možný. Takže my bychom přitom dělali veřejné osvětlení a chodníky děláme my. Ale, ale ono se to jmenuje rekonstrukce a rozšíření ulice Milady Horákové, to znamená, stavební povolení musí dostat kraj, on se musí vyběhat, dělá to pro ně firma. Pro ně to vybíhala paní, která u nás v podstatě bydlela na stavebním úřadě. Naši úředníci to zanídali dohromady. Ale co bylo paradoxní, protože on to nikdo se to všimnul, on to dokonce proběhlo, řekl bych, jako primou novou ČT1. A když jsem viděl, jak v podstatě na to reagovali z kraje, to byla hitmanka, anebo to byl třeba Franta Petrdil, který si myslím, že komunikace má zrovna pod sebou, tak jsem viděl, jak je vzdálený od toho problému. Oni vlastně úplně nevěděli, jak je to někomu zavolali, oni jim něco řekli a oni tak odpovídali. Tak tam jsem pochopil, že to bude trvat daleko díl, daleko díl. Nicméně máme posun v tom, že v současnosti jsou tam cedule, ty nesundáme do té doby, než bude hotová, možná ještě nějaké přibydou. Na druhou stranu je vysoutěženo, vysoutěžila to firma Herkul, což je nám veřejné, za cenu kolem 90 milionů korun a stavební povolení je na světě. To znamená, že oni můžou začít stavět. A teď nevím, jestli mají finance nebo nemají, jestli chtějí nafinancovat, ale 90 milionů pro kraj není tak velký peníz, takže si myslím, že by to měli dělat. Oni nám opravují silnici do Berskou, která teda by určitě ještě několik let vydržela v tom stavu, jakém byla. Ne, že by nepotřebovali. Nehledě na to, že to už trvá hrozně dlouho. To ne. Tak pro mě aspoň jako pro uživatele se to zdá dlouho. Já vám rozumím. A dneska je taková doba, kdy není stavební materiál, je obrovské množství práce. To znamená, že dneska máte dokonce zakázky, že sám nikdo nepřihlásí, anebo když ano, tak vám dá cenu, za kterou to vůbec nechcete dělat. Jasně. A tady v té Doberské se jde na kufr, ta silnice bude úplně celá nová. My jsme se na to napojili, my k tomu děláme ulici Štefánikovou, s chodníkama děláme náměstí nebo dole starou náves Rozdělovskou, tam se změní úplně celá dopravní situace. A ta Doberská, která se dělá, se prostě udělá, je to dobře. Myslím si, že chodníky a VOčko, veřejné osvětlení, tím myslím, bylo asi trochu v horším stavu. Doberská by oproti Milady Horákové, Doberská byla luxusní dálnice, ale to opravdu potřeboval, ale ne tak zásadně. Milady Horákové si myslím, já si dokonce myslím, že kdybychom udělali nebo vyhlašovali na úrovni státu nějakou silnici, která je v horším stavu, tak nevím, jestli taková existuje. Já si myslím, že byste ji nenašel, protože kdybyste porovnali dílku, to je ten nejdelší komunikace, která prochází městem, je úplně nejhorším stavu, patří kraj a teď není nic, co by bránilo v tom, aby investice začala. A teda dokonce, což shodou okolností, já jsem dneska s firmou Herkul, kde jsme podepisovali smlouvu, jak jsem s nima hovořil, a oni sami říkali, no my máme vysoutěženo, my čekáme, když nám podepíšou smlouvu a začneme pracovat. Takže oni to taky nevědí a oni potom vysoutěžení vůbec nikdo nekontaktoval. Ale to je teda věc, když si myslím, že když vysoutěžíte, tak by aspoň měl by nějaký harmonogram. A to není možné, jo, máme vysoutěženo, my ti pak řekneme a pak se na tu investici vrhneš a uděláš ji. To tak opravdu není. Takže to znamená, že prostě kraj v dnešní době, a to jsem přišel do styku s x krajskými radami, tak tohle je naprosto, naprosto nejhorší krajská rada ve středních Čechách, jaká kdy byla. Vy říkáte, že tady říkáte pravdu, já jsem poměrně otevřený, moc neumím lhát. Teď tu trošku, jakože to hodně natvrdo, ale tohle kdykoliv zopakuju a jsem o tom pevně přesvědčen. Ty jsi mi nahrál na otázku, byli tady dva hejtmani z poblíž Kladna. Pan Petr Bendl a pan David Rád. Zeptám se nejdřív na Davida Ráda, protože já jsem sledoval velice pečlivě celý ten jeho případ a já jsem přesvědčen, že se jednalo o politický proces, ale to sem nebudu montovat. Ale řeknu vám takový příklad, jak jednal hejtman David Rád, který samozřejmě jednal v souvislosti s rozhodnutím rady kraje. Byla potřeba staré Bolesové Brandy se udělat na ulice, protože to byla horší ještě než Milada Horáková, protože tam nebylo nic. A my jsme ho tam pozvali, on tam přijel a opravdu se snažil tak, že ta ulice se urychleně začala opravovat, protože tam už se lidi nemohli dostat domů. Takže proto se chci zeptat, jak se vám spolupracovalo jako městu, jestli jste to zažil s radou pod Davidem Rátem a pod Petrem Bendlem. Já jsem zažil Petra Bendla, snažil hodně, Davida Ráta jenom krátce, ale samozřejmě, že ty zkušenosti, protože to vnímám, byl jsem zastupitel z toho podobně.
Tak Petr Bendl je zkušený politik, tam prostě dělal dlouho starostu, byl ministrem. A on se pohyboval jako ryba ve vodě. On třeba ví, že nemůže chybět na žádné radě. On ví, že všechno musí vědět a umí to dát dohromady. Retoricky se dostane s téměř z každého problému. A ta rada fungovala. Byla to ODSka, tenkrát byl to nový, ten kraj vznikal, takže on to měl úplně na zelené louce. Tam bych výtky neměl, nebo a teď bych třeba osobně bych mohl mít výtky, ale myslím si, že to zvládnu velice dobře. S Davidem Mátem potom ve volbách to byl úplně nějaký hrozně těsný výsledek, jak si pamatuju. Tam myslím, že se jednalo skoro o desetinou čárku nebo něco takového. Já už si nepamatuju. Ne, bylo to hru, to bylo strašně těsný. Bylo to hrozně těsně, vyhrál David Rád. No za Davida, kdybych to vzal po pracovní stránce, tak, ale to znamená, že předtím byla odvedena dobrá práce. Vy totiž dlouho děláte projekt, dlouho děláte přípravu, dlouho soutěžíte. Tam si myslím, to třeba my jsme teď museli dělat úplně celý od začátku, takže mi teď vypadá, že jsme rozestavili celý město, my jsme se prokousali teprve projektama, prokousali jsme se stavebním řízením a prokousali jsme se samozřejmě soutěžením. No a ten David Rád vypadal, že to má předpřipraveno hodně, takže ten opravdu ten kraj, použiju výraz, jeli jako dráha. My máme udělanou nemocnici a podobně. Tam bych řekl, že byl největší boom, ale tam to bylo o tom, že to vedla osobnost a ten kraj jakoby rozhýbala. To tak bylo. Pak tam byl pan Petera, no tak to si myslím, že tam je to, a dneska je v té radě, to bylo taky velice bídný teda. Pana Petru znám osobně. No, to bylo bídný, to bylo bídný. A teď si myslím teda v kombinaci s Anem, které tam jsou, tak je to úplně něco strašného. Přejdeme k další záležitosti. Vy jste byl hokejista. To už je ale dlouho. Já vím, ale byl. A Kladeňák. To i jsem, to už se mi zůstalo. To tak. Jsem. A já se zeptám, co říkáte na to, že se Poldi nedaří se vrátit do první ligy. Já jsem moc fandil, aby se tam zase dostala, protože tam patřila, já ji mám za, nejdřív to bylo SOMP Kladno, pak to byla Poldi Kladno, byli tam skvělí hokejisti, byli tam, co si budeme povídat, byli tam olympijští vítězové, všechno. Teď se to nějakým způsobem nedaří a jsou tam prý nějaké rozbory. Pane Wolfe, co si myslíte, kdy se konečně Poldovka zase dostane do první ligy hokeje? Nebo do extraligy se dneska říká. Tak oni už ani Poldovka, my jsou rytíři. No, jsou to rytíři, to rytíři, tak bohužel Poldovka už to není. V loňském roce si myslím, že k tomu měli strašně blízko. Tam Pavel Patra s Milošem Hořavou bych řekl, že odvedli úplně skvělý kus práce, tomu už to bylo předpřipraveno a byla taková dohoda, že pojedeme 3 roky, protože my dáváme přes 30 milionů korun do hokeje. Ano, já vím, právě platíme mezinní stadion, dáváme dotační tituly a podobně, platíme celou mládež. Podle domeny my jsme dali peníze i amužstvu, v letošním roce máme domluvený, že si koupíme reklamu a podobně, protože bez nás by ten hokej nemohl fungovat. No a já jsem se domníval, že Miloš Hořava a Pavel Patera, že budou trénovat dál. Tomu už to stačilo doplnit a nechat v tom stavu, v jakém bylo. Takže možná je to nějaká ekonomická situace, nicméně o tom rozhoduje Jaromír Jágr mladší, tak on to v podstatě trochu přestavil. Nebyly podepsány smlouvy, Miloš Hořava v podstatě odešel, Pavel Patera dneska trénuje juniory. A já teda s Pavlem Patrou máme velice příjemný vztah, velice dobře komunikujeme, jsme přátelé, je to schopný kluk, musím říct. No, tady ještě máme nějaké záměry, kdybych teda Pavla Pateru rád jako použil na trochu něco jiného, protože on se naučil věci, které dřív neuměl. On se umí dostat do vedení oddílu a vyzná se dneska v účetnictví a zná něco ví o tom chodu. Hlavně je to fantastický hokejista, fantastický sportovec. Inteligentní hokejista s myšlenkou. No, vlastně to byla řada, to bylo něco. Když to takhle řeknu hokejově, prostě pejze, některý mají svalinou na rukou, Patý měl sval v hlavě, to bylo jeho největší. Já jsem ho viděl poprvé, já jsem tenkrát někdy ještě hrál, byl jsem tady na tréninku s juniorama. Já jenom abych vás to praskl, vy jste hrával ještě za SOMP Kladno, že jo? No, Poldi Kladno. SOMP Poldi Kladno, to už je hrozně, hrozně dlouho. Tam. No, ale hrál jste za ně. Hrál jsem. Tak můj otec trénovat, myslím, že to byla slavná osoba. Tak já jsem, jako můj otec byl daleko, daleko lepší, daleko slavnější. Já jsem jen hokej miloval, zahrál jsem si extraligu a vystudoval jsem při tom vysokou školu a tam jsem jako pochopil, že když nebude ten vysokoškolský vzdělání, že ten hokej jednou končí. Nakonec jsem skončil, jsem měl vyřezlé plotinky. Nebyl jsem nikdy hráč, který by někdy hrál za národní mužstvo, jsme třeba byli s Milošem Hořavou a on hrál za mnou beka, nahrávali jsme si, jak jsem viděl, jak je strašně moc lepší, jak to opravdu umí. A zahrál jsem si extraligu a tím hokejem jsem se živil v podstatě někdy od nějakých 18 do nějakých skoro 30 let.
Takže pokračujte teď s tím, jak to teda... Já se domnívám, že se tam jedná se o finance. Jaromír Jágr teď dává dohromady, v podstatě z jeho pohledu, tak on je majitel, on je vlastník toho dílu. Musíme počkat, jak se to bude vyvíjet. On chce hrát, my jsme spolu měli nějaký hovor, hodili jsme spolu několik hodin, jsme v divadelní kavárně, těch hovorů jsme měli několik, tady ten byl nejpříjemnější, byl teda konstruktivní, je x věcí, na které máme jiný názor, ale ono se to jednou v podstatě potká, protože ten cíl je stejný, já bych chtěl, aby jsme hráli extraligu, domnívám se, že co se týká Jardy Jágra, takže ten přemýšlí, co je levnější a jak sehnat peníze. Dobře si uvědomuje, že když v podstatě nebude hráč na takové výši, ale ono v 50 letech je obdivuhodný, že ještě vůbec hraje, nebo téměř v 50 letech, a tak on ví, že bude těžší a těžší peníze schránit. Ano, bude. A teď to bych řekl, že nad tím přemýšlí, dává nějakým způsobem dohromady to mužstvo. Tedy se papírově kouknu, tak, nebo se podívám na mužstvo, tak by jsem skoro si tipnul, že budou mít starosti. Ale někdy jsem si myslel třeba, že to mužstvo je bezvadné a měl by mít výsledek a výsledek nebyl a někde byl opak pravým, nebo opak byl úplně někde na druhé straně, než byla pravda. A tak nechme tomu v podstatě rok, uvidíme, jak to bude vypadat za rok, uvidíme, jaký hráči v podstatě přijdou, jak to bude sestaveno a přece jenom ten Jaromír Jágr, ten on bude hrát a to mužstvo opravdu nebo ten hokej povede a povede ho na plný úvazek. A já si myslím, že plno věcí pochopí, že se do toho dostane a on vám to i ten názor utvoří a i vám tu cestu ukáže. Takže jinak, kdybych teď jako v podstatě jsme se bavili úplně jako natvrdo, tak bych musel být kritický, ale já po tom posledním hovoru s Jaromírem si myslím, že opravdu tam svítá naděje a není to o tom, že bychom extraligu nehráli, ale hodně v současné době hodně vzdálená a to, že by byla v letošním roce, tak to si myslím, že je velmi nepravděpodobné. Tak to jsem chtěl slyšet, protože já jsem slyšel názor, že určitě fanoušku samozřejmě, že se tam letos dostanou rytíři a tak dále. To se obávám, já bych byl hrozně, ale vy měli pravdu, ale obávám se, že ne. Že ne. Kladno mělo taky skvělý fotbal. Jak to vypadá teď s fotbalem na Kladně? Tak hrála první ligu, dokonce mám dojem, že jednou vyhrálo první ligu. To tedy byl Kloc osobnosti. Ano. Kladno byli to byl taky s hokejem, to fotbal byl jako jeden ze sportů, který v podstatě vevodil Kladno. No, dneska je to tak, že tam teda bylo pro mě jako trošku rozčarování, protože stadion je ve stavu, kdy my ho teď přebíráme do našeho majetku. Bereme ho za 35 milionů korun a vedení fotbalu, v kterém byl pan Drahota, který vedl, tak on ten fotbal platil, ale já jsem si myslel, že platí fotbal, že to dává jako z toho, že má ten sport rád, ale on si nechal v podstatě zastavovat majetek toho fotbalu a ten stadion oproti tomu, co tam dával peníze, takže jsme se dostali na nějakou částku 55 milionů, které tam opravdu šly. No a tam to bylo postaveno tak, že pokud my od něj nevykoupíme ten stadion, tak to bude pana Drahoty a on z pohledu ten stadion může prodat, zužitkovat, může zahrát o změnu územního plánu, cokoliv, aby peníze v podstatě, nebo ty peníze, které tam vzal, tak měl oproti tomu zastaven stadion. Tak, ale musím říct, že Pepa Drahota se s ním docela dobře komunikovalo, trvalo to dlouho, valná hromada odsouhlasila převod na město a my jsme se domluvili za odhadní cenu, která byla kolem 30, nebo 35 milionů, nebo 36, přesně nepamatuji. Je to odsouhlaseno zastupitelstvem, fotbalový oddíl odsouhlasil valnou hromadou, teď akorát podepíšeme smlouvu a stadion přejde do našeho majetku. A jinak město, my už musíme teda, dneska platíme i za co. Ale tím mluvím o sportu, protože je potřeba za co sportovat, a to se špatně schání. Ale to kde je daleko dražší a daleko důležitější. To znamená, že my se snažíme, aby bylo kde sportovat. Toto dáváme hodně peněz a ještě pomáháme s tím za co. A teď se třeba dohaduju se Sokolama, kteří mají v podstatě areál Sokolovny, to je mnoha milionový, 100 milionový majetek, ale oni ho vlastně neutáhnou. Já říkám, dej toho městu. Oni říkají, ne, my přijdeme o své majetky a obrat je tam něco kolem 6 milionů korun, to ještě 2 miliony jsou dotační a ty, když nebudou, tak udrží jenom jeden rok, tak to, tady jsme připraveni a je to na jejich rozhodnutí, ale my jsme připraveni Sokolovnu přijmout do majetku, pak jsou ještě nějaké tenisové oddíly, které mají taky problémy. A co sletiště?
To je naše sletiště, do toho, to je sletiště, nádherné sportoviště, to je z našich areálů, ten patří městu, o něj se staráme, tam to můžu říct, to jako jedno z mých dětí v uvozovkách. Tenkrát si pamatuju, někdy v roce 2000 přišla Hanka Větrovcová, tenkrát říká, hele, my dostaneme dotaci 5 milionů korun, proč uděláme to z letiště pomoct nám atletům. A říkal, jasně, pomůžeme, jak jsme těch 95, co mám potřeba doplatili. A to z letiště dneska vypadá úplně úžasně, zastřešená tribuna, je tam, vidíte, v podstatě, nevím, důchodci tam sedí na lavičkách, je plno sportoviště, my jsme tam ještě dali závlahu, takže dnes je zelený, jsou tam v podstatě trávníky kolem, je to krásně upravené sportoviště, ale to je v našem majetku, takže to je trochu něco jiného. My jsme založili sportovní areály, ty se nám starají o majetek sportovní a tam jde více než okolo 100 milionů, tam jde ročně a my jsme připraveni samozřejmě do toho sportu investovat. Jinak třeba s zimní stadion, jsme se byli hokej, tak tady máme trochu problém, protože střecha končí svou životnost a jenom výměna střechy stojí 170 milionů korun. Jsou to šílené peníze. No, ale nedá se nic dělat, protože statika říká prostě jako do sluhu. A vy to nedopadne jako s mostem v Janově? To ne, on úplně nespadne, to si myslím, že tam ještě jako břez to zase hlídá statik, tak ještě jeden rok můžeme střechu používat. A teď jsem měl znamená jednání, asi to 3 dny zpátek s Milanem Hniličkou, který v podstatě bude fungovat agentura pro sport, tak jsme hledali způsob, jakým prostě nějakým způsobem pomoct financováním a podobně. Jinak musíme, máme tobogány ve stavu, kde musíme vyměnit na venkovním koupališti, jsou k nepoužití, to už je, to letos je poslední rok, tam chceme dát tobogány z vnitřního akvaparku do akvaparku nové, to je teda kolem 50 milionů korun. Tam, kde nejsou dneska závlahy při současném počasí, tak a na bazéně nebo na venkovním koupališti, když nemáte dneska závlahu a tam v podstatě je step vyprahlá, tak to už taky... Podívejte se, tady u nás, my nezalýváme záhradu. No, tady u vás to neprovozujeme my, tak to nechám na vás, když to... My se v podstatě budeme muset začít dělat věci, které město dřív nedělalo, budeme muset v nějaký vodní zdroje podívat se, jestli máme studny a začít dělat závlahy. Takže on se vyvíjí i tady ta záležitost. Poslední takovou otázku, kterou jsem se chtěl s vámi popovídat, je kultura. Tady bylo dlouho zavřené divadlo, tak několikrát se to prodlužovalo a my jsme se bavili s několika lidmi okolo toho divadla, oni tam moc nadšený nebyli. Tak jak to vypadá? To divadlo je také mý v majetku města. No, divadlo v podstatě 100% vlastníme divadlo. Já jsem přicházel v roce 2004, jsme přišli do funkce, víceméně divadlo byl evergreen, roční evergreen. Začalo to tím, že místo dostavěného divadla, které bylo dvakrát vysoutěženo, poprvé firmou Subtera za 140 milionů, po druhé firmou CGM za 90 milionů korun. CGM tam prostavilo asi 30-40 milionů korun, ale nic víc neudělalo, ta budova byla rozestavěna, vypadala, že spadne. Do toho my jsme přicházeli a probíhala další soutěž, CGM byl vypovězena smlouva. Znova vyhrála firma Subtera, vyhrála to za menší částku, ale když jste k tomu přičetli ty prostavěné peníze, tak jsme byli znova na té samé částce, takže byla zrušena naprosto úplně zbytečně. Byla zrušena, protože tenkrát probíhá, on se tam tenkrát byl několik firm vybráno a losovalo se, která z nich to vyhraje. A v Karlových Varech tenkrát byl objeven takový ten podvod, jak tam někdo dlouho se jako v tom osudí, potom takhle tam šel, losoval, a teprve potom vytáhl. A na základě toho se nebyla podepsaná smlouva, protože se domnívám, že radní a nebo v podstatě vedení města se zaleklo, tak to s tou Subterou nepodepsalo. Ale ta cena byla správná. No a my jsme dostali divadlo v průběhu jednoho roku. Pak jsem teda zažil takové emoční období, kdy herecký soubor, který tady byl, a ředitelkou Blanka Vendlová, uměleckým šéfem Daniel Přibyl, který teda bych řekl, že byl ambiciozní a chtěl jenom vlastní úspěchy dostávat v podstatě ceny a kariérně stoupat, ale v městské divadle, to by tam chodili lidé. On mi řekl, že jako, je mu jedno, že lidi nechodí, že tomu nerozumí, tak ať nechodí, ale že umění. Tak tam plně jsme schodu nenašli a on když viděl, že nenacházíme schodu, tak dal výpověď, ale řekl, že děláme stadion, že rušíme divadlo. A já jsem čelil nějaké stávce herců skoro z celé republiky. Úplně to prostě vzniklo z ničeho. Tak jsem se v tom trochu zorientoval, nakonec teda ten soubor odešel, Daniel Přibyl odešel, Blanka Mendlová ještě chvíli přežila. Já jsem se zamyslel, co s ním, protože kolem toho roku 2000 jsem s tím divadlem nějak byl trochu, jsem tam hodně chodil a s některými herci mám docela osobní vztahy, ať je Honza Kravka, Jarda Slanský, Mirek Večerka, to dlouholetý kluci, kteří tady to divadlo vedli. Jsem jel kudy kam, tak jsem řekl, že půjdu ke kořenům, tak jsem zatelefonoval Honzovi Kravkovi, sešli jsme se v Praze,
On se na mě koukal a říkal, hej, bych nevěděl, že jde od tebe, tak já jsem šel stavkovat proti tobě. Tak jsme se chvíličku povídali a říkal, Honzo, já bych chtěl, kdyby ta vaše parta by se vrátila. On říkal, ale my se teda jednou za rok jako scházíme, pravděpodobně asi nějaký večírek, něco podobného. No a řekl mi, dej mi 3 dny. No a po těch 3 dnech mi řekl, že si myslí, že by to šlo, ale že podmínkou by bylo, aby Jarda Slanský měl uměleckýho šéfa. Je paradoxem, že my jsme se s Jardou potkali někdy, já nevím, v roce 2007, byli jsme spolu v Jinově, někdy v Jižních Čechách. A říkal jsem mu, říkal, Jardo, ty máš voli, ty jsi byl umělecký šéf, on za Krevko byl ředitel. A to jsem ani nevěděl, jakou jsem měl pravdu. Jsem věděl, že si s ním kdy stane, a teď jednou ten Jarda Slanský dělal uměleckýho šéfa. No a Blanka Bendlová tou dobu, byť byla ředitelka, tak ta už bylo potřeba, už nebyl udržitelný stav, jako tam měla problémy se všema zaměstnancema, celý se otáčelo proti ní. Blanka Bendlová odchází, Jarda Slanský přitahuje část té staré party, postavil nový soubor, Honza Kravka, teda to byla jako práce o přemluvě, to byl těžký ještě úklad, odpor, to bylo úplně nevídaný. A nakonec s tím Jardou Slánským se domluvili, teda jsem na ně strašně moc tlačil, pak mě zavolali a Já teď, jak jsem dostal tu otázku, tak Ota Černík o tom píše knížku, já tam teď psal nějaký dovětky, takže já to jasně, mám teď ten tím prošel, takže takhle to ze mě padá, jako, že jsem připravený, ale já jsem opravdu s tím včera přišel do styku. No, já jsem vám předem neříkal, že se chci bavit o kultuře, o sportu, no, to nás chce překvapit. To jste měl dobrý téma, to mi jako docela dobře opadlo. Ale oni, já jsem viděl, co mě dělat dál, jsem říkal, hele, už mi neštěte, prostě zavolejte mě dneska do 5, ať máme nějaký víkend. No, oni seděli, koukali na mě a ten Honza pořád tak nechtěl vzít. Já jsem viděl, že osobnost, prostě, že to zvládne, jako to je prostě persona. No a nakonec to dopadlo tak, že mi volali asi za 3 vteřiny 5, volali oba, mluvili v množném čísle. Byť Jardu Slanskýho jmenuje, je ředitel divadla a ředitel divadla zastupitelstvo města, tak oni mi do toho telefonu říkají, hele, my to bereme. A mluvili v množném čísle, což jsem pochopil, že najednou je tam umělecký šéf, najednou s ředitelem, jako prostě jsou parta. A ano, oni co dělají. No ale potom, co se dělo, tak tam musím říct, hluboce smeknout. Oni naplnili divadlo, odehráli 600 her, mají 70 tisíc diváků za těch 600 her, co začali. Začali hrát titul Donaha, titulem Donaha, to je sice titul, který se možná hrál ve všech divadlech. On to Brousek nejmladší režíroval a Donaha je vyprodáno na půl roku dopředu. Máme vyprodané divadlo, oni jedou, jsou úplně bezvadní. Když vejdete do divadla, tak to je prostě oáza klidu. Ten soubor se nezměnil. Oni většinou ty herci se mění nebo někdo odchází. Tak já s nima jsem v komunikaci, ta divadelní kavárna je blízko a jsem milovní kávy, když tam někam uteču. Ještě a tady nemám, jste nechtěl. Protože už jsem jich dneska měl hodně a já teda oni mi hlídají, když se teda bavíme o té kávě, tak já jich teda opravdu piju jako kolem 15 za den. Teď to je špatně, že to tady říkám do éteru, protože moje asistentka mi hlídá, se ona mě domluví s manželkou a dokonce i z kavárny volej, kolik jsem měl káviček a tak, takže já už tam jako... Tak já bych vás určitě, pane primátor, nepráskl. Vy byste mě nepráskl, jak už jich mám tolik, že by to prásklo se mnou. Takže divadlo je bezvadný. Divadlo funguje a je to úžasný a je to prostě něco, co se fakt povedlo. Tak to se to rád slyším. Protože... Ale je to, není to, neříkám, že jsme udělali, já říkám, je to díky tady těm klukům a ještě by si zasloužil udělat pořádně venkovní scénu a pokud by volby prošly, tak si myslím, že to je jedna z věcí, kterou bychom se zaobírali. Že to projde. Já jenom řeknu Perničku, proč jsem se ptal na to. My jsme byli s ženou na Derniéře, na Derniéře zdraví nemocný, s Luďkem Sobotou. A já jsem se s paní Sobotovou, ona se jmenuje jinak, a s Luďkem bavili. A já jsem o tom psal tehdy do novin, ještě článek, kde jsem byl v novinách. A Luděk měl, Sobota měl slzy v očích, protože oni všechna představení, kde hrál hlavní roli, byla vyprodána, na tu Derniéru tam byly přístavky, všechno. A paní ředitelka Bendlová mu zkrátka řekla, tohle to je Derniéra, už s vámi nepočítám, už jste tady příliš dlouho. A na repliku, ale teď je vyprovráno, to mě nezajímá. Takže takhle ho vyprovodila a když jsme se o tom bavili, tak měl úplně slzy v očích, protože můžu říct, že při té Derniéře se snažil do toho hereckého výkonu dát sama sebe celýho a bylo to úžasný. Tak proto... Ona, Blanka Bendlová, byla 14 let. 14 let vedla divadlo. Ona na začátku ty první 2 roky, protože tam přišel Petr Svojtka. A to byl boom toho divadla. Oni tak hráli Šakalí léta. To prostě bylo sledováno z výborná. Začínali hrát Romeo a Julii.
Já jsem tenkrát tomu, že Blanka Mendlová se stala ředitelkou, což znamenalo teda tenkrát, abych jako primátor byl poměrně ve střehu, že jsem byl ve střehu, ale ten začátek byl fakt bezvadný. Nakonec tam vznikl nějaký animizity osobní a podobně. Petr Svojtka mimo jiné ved Pražský divadla, ty byli úspěšní a teď si představte. Svojtka z divadla odchází a ten Daniel Přibyl, který ten odsaď byl v podstatě, on kdyby neodešel, tak by byl odejít, to tak je, tak on tam zvítězil a on vede Pražský divadla, který říkal, že do divadel nemají chodit lidi nebo že tam nemají dát, že to je absolutní paradox. A teď teda musím říct, že Petr Svojtka tady jako, nebo je tady působí režírová poslední hru, která se tady hrála a má velký úspěch a co bylo hodně příjemný, tak on takhle tam byl ráno na kávice před prací a on tam takhle seděl na bobku a díval se do toho parku a říkal, že tady je to nádherný, to je tak krásný prostředí a oni ty herci jsou vnímaví a tak jste říkal, že Luděk Sobota měl slzy v očích, tak oni jsou opravdu emoční, ale jsou strašně féroví, jsou inteligentní a když se něco stane, tak tam trochu emoce, jako než se dostanou k tomu k nějaké jádru problému, to trochu jako těší. Na druhou stranu třeba Honza Kravka, který byl jako zatracován a říkal, že ty z nikdy nic neděle, můžeš vést divadle. Já byl přesvědčený, že ano. Tak jestli teda někdo by chtěl fakt mít super ředitele v divadle, super uměleckýho šéfa, ať se jme Honzu Kravku, ať se jme Jardu Slanskýho, ať se přijde podívat, co ty herkou ty herci vytvořili, partu a jak fungují, jsou úplně úžasný. Fakt jsou tak úžasný. A tím pozváním bychom ukončili první hodinu našeho povídání. Dáme si teď 4 hodinky přestávku, abychom se šli trošku občerstvit. My si pustíme zatím, vážení posluchači, nějakou tu melodii a potom po 8:45 budete moct panu primátorovi Wolfovi volat přímo do pořadu anebo psát SMSky na známé telefonní číslo do studia Veta 731 720 756. A teď už si pustíme tu muziku. Jaromíra Majera se musel vypnout, protože už máme o přestávce a hned se dáme, protože tady máme hodně SMS, tak jenom zopakuji, že můžete na pana primátora se ptát i na telefonu 731 720 756, telefon studiový je zapnutý a protože už nám někdo volal ještě o přestávce, tak musí zavolat znova. Já teď jemu nejdřív SMSky. Tak je jich tady dost, držte. Tak, to jsou telefony tohle. První SMSka. Ježišmarja, ta je dlouhá. Ta je dlouhá. Dobrý večer, moc děkuji za vynikající pořad. Bylo to jako závan logiky a zdravého rozumu v tomhle mediálním absurdistánu kolem. Je však strašlivě děsivé, že mnoha lidem absolutně nedochází, co se děje. Když čtu některé komentáře a názory, stávají mi vlasy hrůzou. Co s tím dělat, aby si to většinová veřejnost uvědomila? S mnoha lidmi je na toto téma strašlivě... Ježišmarja, to je hrozně dlouhý. No, teď se mi to ztratilo. Takže to bylo spíš poděkování, jenom, že co byste poradil veřejnosti, aby se trošku orientovala v tomhletom světě? Já si myslím, že tam jsem spíš tu otázku pochopil, že to bylo jako, že sociální sítě v podstatě trošku reagují úplně jinak. Ano, ano, ano. Tam to bohužel tak je dneska, to máte, že na sociálních sítích se vůbec nikdo nepodepíše, udělá nějaký server nebo prostě nějaký profil, který se nějak jmenuje. My tady například máme Dokladno, který v podstatě se může jmenovat, jako že já jsem úplně prostě nějak neandertálec, nebo něco podobného. Nakonec teď vyplývá na povrch, že to v podstatě dělá číslo 2 na kandidáce ODS a podobně. A problém, který vidím a který tak je, tak bohužel dneska by měla být kvalitní novinářina. Novináři by měli podávat objektivní informace a dneska je to tak, že ten novinář se kolikrát dívá na sociální sítě a dostávám otázky ze sociálních sítí. Takže ono to celé trochu o takový ten level níž, tak nedá se nic jiného, než prostě o tom hovořit a dneska ještě nějaká média, těch teda málo, tak jsou schopni k tomu dávat takový objektivní nějaký komentáře a to si myslím, že tady strašně moc chybí. A ty, co to dávají, tak za to dík, ale jich fakt málo. Je nás málo. Ano, vidím, že patříte mezi ně, jedete teda úplně na tvrdo, bez jakýchkoliv skrupulí, je mi to velice příjemný, ale myslím si, že tím si získáte jak kritiku, tak i pochvalu. Ano, kritiku, také nenávist, pane primátore. Jo, s tím jsem se taky setkal, no to tak bývá. Jasný. To tak bývá. Tady Petr z Prahy se ptá, zdravím pánové, na parlamentních listech píšou,
že čím dál tím víc cikánů konvertuje na islám. Víte o tom něco více? Nevěřícího se dá dobře využít. Díky, Petr z Prahy. Já to slyším poprvé. Nevím o tom. Tam padlo slovo cikán. Já teda vím o tom, o některých jejich zvicích a podobně. To, že by tady byla nějaká konvertace, nebo že by někdo v podstatě přecházel na víru k islámu, tak to jsem nezaregistroval. Na území města Kladna nesetkal jsem se s tím. Já doplním, máte tady povědomí o tom, jestli tady jsou na Kladně tak nějaký islamisti? Mešitu tady nevidíme. Že by tady byl jakýsi spolek nebo nějaký něco podobného, co by podporoval, nebo nesetkali jsme se s tím, není to tady. A prosím pěkně, nepřivolávejte něco takového. Pojďme rychle dál. Vždycky, když se říká, že ne, tak potom se to někde objeví. Dobře. Dobrý večer. Promiňte panu primátorovi, téměř není rozumět. Slova slívají dohromady, ale to jste jediný, kdo to píše. Je to škoda, těžko říci, zda je to mikrofon s špatnou výslovností. Vám je, pane kapale, rozumět velmi dobře. Marie, já zkusím jít blíž k mikrofonu a tak, věřím, že mi bude rozumět lépe. Takže to bylo takhle. Vemu další SMSku. Dobrý večer, pánové, skvělý pořad. Dotaz. Přišli k vám z ministerstva vnitra směrnice ke komunálním volbám? Konkrétně o zařazování cizinců do volební komise, možnost volení cizinců EU v našich městech a tak dále. Děkuji za odpověď. Helena z Jižních Čech. Já na to neznám odpověď. Co se týká komunálních voleb, tak já o to stojím dál, protože sám kandiduji. Tak od toho je správní odbor, správní oddělení, které toto má na starost. A já o žádné velké změně nevím. On byl přijatý zákon. Zákon přijatý byl, ale no, že by se něco měnilo nebo byl nějaká prostě podstatná změna, tak to teda nevnímám. Jasně. Jde mu telefon. Dobrý večer, Pepo, můžete hovořit. Dobrý večer, zdravím do studia, zdravím pana Wolfa, zdravím dobrý vás, den, dobrý paní pane kapele. Dobrý den, dobrý večer, už podvečer. Ještě. Já jenom jednoduchou otázku na ty cikány, jo. Ty zákony jsou právě tak dělaný, že jak jsme se byli na začátku, protože oni mají ty peníze. Normální člověk, my chodíme do práce, oni tráví ráno, od rána od těch 9 si tráví v těch obchodních centrech, které se postavili i kvůli ním. Tam si stráví většinu času a my, obyčejní lidé, kteří chodí pracovat, tak třeba jdeme ve 4-5 hodin si nakoupit nějaký rohlík. Oni už tam nejsou v tu dobu, protože už jsou vlastně unavení z toho celodenního nákupu a takový jsou ty zákony. No. Je to opravdu na hlavu postavený a děkuji za hezký pořád a hezky se to poslouchá všecko. Já jsem teda z lesů Ralska. Já jsem ze Suralska, to je moje město, takže já budu chránit spíš tyhle ty vztahy těch lidí k té přírodě a nejsem zelený, to v žádném případě. To. My to víme, že jste SPďák. Takže děkuji a budu poslouchat. Děkuji. Jasně, k tomu, děkuji taky. Jak těm obchodním centrum, tak ono je to tak, že tam je nekonečný nápoj v KFC a podobně a to je právě věc, kdy přes zimu je tam teplo a přesto, když si koupíte v KFC jedno jídlo, tak můžete pít celý den, tak tady ta komunita se tam opravdu stavuje. Tak a teď jsem našel tu SMSku, co se mi předtím ztratila. Mám pracovní zkušenost a je nepopíratelný fakt, že cikáni berou na dávkách více, než je měsíční příjem mnoha lidí, kteří pracují. Například slušná rodina, kde oba rodiče pracují, mají 2 děti a chodí si pro přídavek na dítě, protože jim díky nízkému příjmu vyjde. Tohle je naprosto v pořádku a takhle se má podporovat nízkopříjmová rodina. Bohužel jednání s nimi, tedy s úřady, je očistec. A zvlášť teď v tom teplém počasí, kdy se tam nahrne celá široká rodina i s nejmladším šírůstkem, kterého tam ještě začnou u toho jednání kojit. A to chování je jim zatěžko i vyplnit si jméno a své rodné číslo. A například jméno Marie napíší s písmenem J. Oni prostě mají pocit, že ty peníze by jim měly přitéct automaticky a ne je ještě takhle obtěžovat. A částka třeba přes 16 000 měsíčně je jim ještě málo. Volají na pracoviště, teda na ten úřad,
a stěžují si, že je o 100 korun nižší. Příspěvek na bydlení se totiž mění podle příjmu a zaplacených nákladů. Tohle je prostě začarovaný kruh. Když mají 5-7 dětí, například matka má 30 let, 7 dětí, některé z nich v ústavu a nikdy nepracovala, ale má větší příjem než mnoho lidí v tomto státě. Jenže míč je na straně těch nahoře, ne u těch, kteří s nimi přímo jednají na úřadu práce. Píše paní Veronika, pravděpodobně pracovnice úřadu práce. Já si myslím, že tuto problematiku by vůbec neměl mít na starost úřad práce. Mělo by to být vráceno městu, mělo by to být vráceno na odbory sociální. Ono je to totiž tak, že pokud máte rodinu, ona má děti a podobně, tak ty pracovnice vědí, s kým mají tu čest. A oni si tolik nedovolí. Oni vědí, oni nám tady vědí, že ty děti nechodili do školy, že je problém, tady musíme mít hodný pozor, oni u nás vědí, mají přehled, když to tam chodí naprosto anonymně. A já obdivuju ty zaměstnance, co sedí za tou přepážkou. Dovedu si představit, že tam sedíte den, dva, týden, rok, chodí tam stejná klientela. Mají, neumí psát, mluva hrozná, ostrý design, v podstatě domáhají se svých práv, svých peněz. No, potom samozřejmě tam nelze klát odpor. Je to prostě věc, kterou minister Drábek v roce 2012 převedl na pracovní úřady a to je prostě věc, kterou my neumíme nic udělat. A chtěli bychom, aby byl převedena zpátky na nás. Náklady stouply, tenkrát to stouplo asi o 100 milionů korun, stouply náklady, se zvedly jenom díky tady tomu převodu. Já jsem to nepochopil, nicméně, když jsem to slyšel vyprávět od zaměstnanců našeho sociálního úřadu nebo co současné vedoucí, tak tenkrát to bylo komplexně, byl přehled přes ty rodiny. Dneska je to naprosto anonymní. Když vám tam někdo přijde, tak oni nekladou odpor, nejsou spojení s tím městem, nemají vědomosti. A teda musím říct, že když jsme přijmuli to opatření obecné povahy, tak ty úřednice strašně děkovaly, protože to, co tam chodilo, tak tam dneska nechodí, protože oni nechodí žádat. Tak tam je mezi námi jako velice jako nepříměří, ale oni v podstatě děkuji, říkají, že to je skvělý, to, co jste přijmuli, to úplně bezvadně, nám se bezvadně pracuje. No, tohle to byla pana Drábkovina, to převedení z těch sociálních z těch úřadů na úřad práce, a já si myslím, že by se to mělo vrátit zpátky, ale jaksi není politická vůle. Tady je politická vůle jedna jediná, a ono je to nejjednodušší. Dejte peníze, dejte je tak, aby nezlobili, aby teda někde se pohybovali. Dobrá, bude drobná kriminalita, tak to město nějak vyřeší, nebo s tím si nějak poradíme a ten problém odsuneme. A tak to se odsouvá, ale to je časovaná bomba, která jednou vybuchne. Ano. Jednou vybuchne. A teď teda to je ještě taková věc, na kterou jsem se zamýšlel, nebo jsem o ní pevně přesvědčen. A to je to, že pokud bychom nabírali nebo přijmuli uprchlíky, tak já si myslím, že ta komunita těch uprchlíků by se spojila s touto komunitou. A to si potom vůbec nebudu představit, co by z toho vzniklo. Si myslím, že by potom jsme vůbec přemýšleli o tom, zdali v tomto státě se dá žít nebo nedá žít. A tady si myslím, že je potřeba, aby si poslanci, senátoři, aby si stát uvědomil tento problém a něco v tom dělal. A my vlastně bojujeme o to, jestli se opatření obecné povahy bezdoplatková zóna nebo ano nebo ne, jestli bude schazena ze stolu nebo nebude schozena, ale to gro se vůbec, ale vůbec neřeší. On sice pan premiér na veřejnosti tvrdí, že je proti migraci, ale zavrhli jsme do politiky, ale protože neustále tvrdí, že řídí vládu jako firmu, tak jeho zaměstnanec, minister vnitra tehdejší, podepisuje veškeré promigrační zákony a vůbec se nestaví třeba tak, jako se staví maďarský minister vnitra proti třeba Dublinu 4 nebo Marrakeši a tak dále. Takže ano, já se toho taky, pane primátore, obávám, že v případě, že by se sem nasunulo těch migrantů tolik jako do západní Evropy, takže by se pravděpodobně s touto entitou spojili a bylo by to opravdu na 100% záležitost. Jinak co se týká toho, že v podstatě říkáme, že migranti k nám ne, tak tady já mám takový pocit, jestli to není populismus, jestli to neříkám proto, protože to chtí drtivá většina slyšet a podobně. Nejsem si o toho místa, když vidím teda celé, jak jsme zabrousili do politiky, tak a když vidím ano a vidím tu, já nevím, na, ano na komunálních úrovních a na krajských úrovních, tak tohle to se skupení nemůže mít dlouhého trvání. Tak. To rád slyším, já si to myslím taky. A já když jsem jenom pro... Jako tím jenom chci říct, že je dost pravděpodobné, že to možná může být jenom póza. Já jsem rád za tu pózu, ona je správná z mého pohledu, ale může být i tady ta varianta. Ano, může být tato varianta, ano. Také to na mě tak působí. Já jsem prohlásil po
po parlamentních volbách, že výsledky voleb byly tragické pro tento stát. A výsledkem byly jednoduše. Já totiž nevěřím, že našemu současnému premiérovi jde o něco jiného, o národ, o vlast, o lidi. Já se domnívám, že mu jde jenom o jeho biznis. Především o jeho biznis, protože za dob jeho působení na ministerstvu financí, a to je prosím prokazatelné, na to existují důkazy, se mu zvedl dvojnásobně objem jeho majetku ze 40 na 81 miliard. To už byly o tom tak to není, nic tajného. Na druhou stranu já vidím, že se skupení ANO začíná ztrácet své pravicové voliče nebo středové voliče, takže to je obrovským způsobem doleva. A teď samozřejmě jsme viděli včera, to bylo už někde v tisku, jakože v podstatě na pětním aktu se píská a podobně, tak to už je ve straně také za hranou. A o něčem to vypovídá. To o něčem vypovídá. Další otázka. Dobrý večer, pane Wolfe. Byl jste se podívat na stadionu pro veřejné bruslení? To, když jsem já byla malá, bruslilo se na hlavním stadionu a přezovali jsme se na tribunách. To byl luxus. A dnes hrůza. Ivana, vaše bývalá spolužačka z první a druhé třídy, 8. ZD, Eš Kladno. Ježiš, děkuju moc. Tak bruslení nepořádáme my. Vítěžek z bruslení jde hokejovému oddílu. A ty stadiony jsou prostě ve stavu, v jakém jsou. Nicméně, když se někdo přezouvá na tribuně, tak z těch bruslí šlape na beton, tím je stupí a potom nemůže samozřejmě bruslit. Znamená, že dneska je to tak, že se využívají tam, kde jsou gumy a podobně. Ten prostor je velice malý a ty kabiny, které by mohly být dány pro veřejnost, tak nejdou dát. Nejdou z jednodinnou důvodu, protože tam samozřejmě jsou hokejisti a ty se tam slíkají, mají tam výzbroj, výstroj a podobně. Takže bruslení veřejné, bude lidi na ní chodí, ale jako, když bychom dělali nějaký komfort, to určitě, nicméně. A mám pro tebe jedno potěšující sdělení, a to je to, že pokud budeme předělávat střechu z mého stranu, bude nové opláštění, tak by i tyto prostory měly se zvětšit. A to nebude dlouho trvat, takže i tento komfort, který by byl, byť je malý ten komfort, tak by mohl nastat, ale nad tím nic neděláme. Nicméně na tu tribunu se může. Pokud je to na druhém stadionu, tam ta tribuna není a na prvním stadionu tam veřejné bruslení nebývá, protože samozřejmě je to vytíženo ledním hokejem a trasou bruslení. Já jenom bych dodal, ještě fantastická věc je, a to nebylo jenom v Kladně, to bylo i v jiných městech, to jsou na těch náměstích ty umělé ledové plochy. To jsme zavedli. My máme od začátku prosince, většinou ji prodlužujeme až do konce ledna nebo února. Letos byly mrazy, takže jsme nemohli ani ten let rozpustit, takže trvala sezona daleko díl. A tam musím říct, že jsou tisíce vypůjček na bruslích a tisíce lidí, co se tam promítnou. A tady je teda ještě jedna potěšující zpráva, a to je, že teď přemýšlíme o tom, že dokoupíme ještě část ledové plochy a příští rok by byla ještě víc zvětšena. Ona je na tom náměstí kousek od radnice. Ona je umístěna nad kostelem, protože ono je ze svahu celé náměstí a tady ten svah je nejmírnější. My ho musíme v podstatě podsypat, musíme tam dát zátarasy, zábrany, musíme ho podložit a teprve potom tam jde hřiště nebo udělat to hřiště na bruslení. A příště by mělo být větší, takže a tady si myslím, že je tam během dopoledne volno, je tam i kulturní převlíkání, přezouvání. Jinak pokud bude žákovské soutěže a hokej a bude stoupat, tak krasobruslení má málo místa na ledě. To znamená, že tady si myslím, že ta veřejnost, to bruslení se tam prostě provozuje tak, aby bruslenost si šla zabruslit, ale ten zimní stadion, tady by ještě chyběla jedna ledová plocha, tak to je opravdu prostě, je málo místa, takže věřím, že komfort tam na to není, ale ten si musíme uvědomit, že ten stadion je nejstarší stadion v České republice. Jo, to jsem nevěděl. Jeden z nejstarších stadionů, který ještě v provozu. Tak to jsem vůbec nevěděl, ale jinak, co se týče té umělé ledové plochy, tak tam byla žena s vnučkou a moc si to užívali, moc se jim to líbilo, jo, a byli z toho nadšený. Takže ten si dokonce pronajímají organizace, pronajímají jsou firmy, chodí dopoledne chodí školy, my umožňujeme škola, takže v rámci tělocviku v podstatě si jdou zabruslit. Je to velice příjemné, je takové zpestření a zapadá to do vánočních trhů. Tak a my to samozřejmě děláme také pod tím vědomím, že zimní na zimní stadionu je trochu bruslení, nebo nemůže tam být pro tu veřejnost, ten třeba 3 dny vyhrazený. Tak tím trochu bychom mohli uspokojit tím, že když někdo chce zabruslit, tak si půjde zabruslit a má to prostě 24 hodin denně. Ještě jeden takový postřeh je skvěle udělaná pěší zóna.
No, tam se mi to líbí. Před předěláním, ale ono my máme máme celou smalovanou pěší zónu. Znova předěláme. No musíme. Tam vzniklo, že byly dvě ubytovny. Právě sociální ubytovny. Ano, to je pravda, tam se pohybovalo hodně a otravovali tyhle ty lidi. To jsou slabá slova. Ta se téměř vylidnila. Pěší zóna žije dneska, žije dopoledne, žije odpoledne. Tak já tam chodil dopoledne. Pěší zónu drží při životě autobusový terminál. Hmm. Ten, kdyby tam nebyl, tak by to odpolední tržba byla velice, velice špatná. My máme zprojektováno, máme přivedeno k územnímu rozhodnutí. My jsme slibovali, že stačíme udělat. Nestačili jsme, je to obrovská porce peněz. My jsme letos mohli začít stavět pěší zónu, ale kdybychom začali, tak snížíme například na Poštovním náměstí počet parkovacích míst, ale jenom proto, že na autobusovém terminále, který se bude taky předělávat, tak tam jich je dostatek. To znamená, že my nejdřív musíme začít autobusovým terminálem, protože nemůžeme omezit Kladeňáka, aby neměl kde parkovat. A jinak pěší zóna bude předělaná, bude nový autobusový terminál a tady si slibuju, že bude ještě nové oživení. Jo, v podstatě taková ta sociální vrstva, která se tam pohybovala, protože tam bydlela v ubytovnách, ta tam není. Vy jste vešel na pěší zónu a tam v podstatě byly lehátka, deky a rozdělaný ohně a něco podobného. Tak to není. My jsme to zrušili hned úplně na začátku, se nám povedlo, kinouko jsme koupili a Merkur, tam jsme se domluvili s majitelem, jen si tom představuje, dole bude informační centrum města a nahoře bude bytová zástavba vlastníka té budovy. Informační centrum my si pronajímáme dole ten prostor, to bude teda krásné, moderní. No, pěší zóna bude úplně nová, myslím, je to centrum města, pěší zóna musí být výkladní skříní a děláme všechno pro to, aby byla. A to, že říkáte, že tam jdete a líbí se vám, to je pro mě, my tam máme muškáty, my se snažíme, aby vypadala, ale ta tvář, když se podíváte trochu, jako nadzvednete tu pukličku, tak opravdu ta pěší zóna potřebuje, to centrum potřebuje oživit. Potřebuje oživit a na to jsme připraveni. Dobře, takže já přečtu další SMS-ku, budu se těšit. Dobrý večer, pane Vladimíre a pane primátore Wolfe. Pane Vladimíre, musíte uznat, že takového primátora, jakého má Kladno, by Brno potřebovalo jako koza drbání. Ale bohužel, doufám, že se to po komunálních volbách změní. S pozdravem a přáním hezkého večera vám oběma přeje Leoš Budský. Takže, pane primátore, další velká poklona vám. Jenom děkuju. Tak jdu další. Jinak si myslím, že bylo třeba, já se do Brna stěhovat nebudu, ale by pán se chtěl přestěhovat do Kladna, tak si myslím, že to také řeší. No to nemůže, protože ona v Brně totiž okolo Brna v rozsahu, myslím, že 50 km vysílá naše vysílání frekvenčním rádiem do éteru, že se to lidi pouští na normálních rádiích. Takže kdyby se přestěhoval do Kladna, no tak bychom přišli o tisíce posluchačů v Brně. Další takový náš vysílatel je v Ostravě, takže kromě těch posluchačů, co nás poslouchají na internetu, tak máme ještě řadu posluchačů přímo v éteru. Tak, další. Zdravím vás ve Svobodném rádiu i vašeho hosta. Léta jsem bydlel vedle velmi početné romské rodiny a málo kdy jsem se vyspal do práce. Policie České republiky tam byla každý týden a odpadky v dvorku domu byly do výše 2 metrů. Zajebalo by mne, zdali by poslanci a senátoři byli schopni vedle takovýchto sousedů existovat a chodit na 7 hodinu do práce za mzdu odpovídající 60% průměrné mzdy po dobu alespoň 1 měsíce, zejména v letních měsících. Pan primátor má můj obdiv, že se o své lidi stará, jak by měl každý primátor či starosta. Děkuji za pořad, Pepa z Českých Budějovic. Když se vracíme přesně k tomu samému, to je prostě začarovaný kruh, který nikdy nikdo nerozpojí. To opravdu musí rozpojit stát. A jinak, že by tam někdo bydlel, nebydlel by tam samozřejmě. Oni, ti co říkají, aby bylo zrušeno opatření obecné povahy, ti, kteří říkají, že někoho usurpujeme na právech, tak se s tím nikdy nesetkali. Já taky panu Dinsbírovi nabízím, že mu umožníme ubytování v nějaké takovéhle blízkosti. Já si myslím, že potom hovořil úplně jinak. Nicméně v Kladně Holandská ulice a tam je obytný dům, který nepatří městu a z poloviny je prodán této klientele. My komunikujeme s tím zbytkem těch obyvatel v tom domě, dáváme tam kamery, je tam zvýšený prostě ostraha městské policie. A tak tam byly ty odpadky, tak my tam opravdu přistavujeme bikranové vany a ty odvážíme a to je to nevídaný. Jak ty odpadky, oni se nenosí do popelnic, oni se v tomto případě zvuk na to přímo lítá. Takže nám se vyplatí tam druhá bikranové bikranky rovnou odvážet.
Je to něco strašného. Je to něco strašného. Ono to vydalo cínější než tam posílá. To já jsem viděl nedávno video právě z Předlic, kde je takový komplex domů do Účka a v prostředí takové prostranství. A magistrát Ústecký tam teďka letos tam posílal těžkou techniku, protože tam ty odpadky z těch domů takhle do toho Účka byly do výše 5 metrů až do výše prvního patra a ty okna byly z poloviny zaházeny. Takže tam se odvezlo, psali to na nějakém ústeckém serveru, odvezlo se tam přes 2,5 tisíce tun odpadků, co tam vyházeli tito lidé. Takže nakladně to máte taky. Já jsem často jezdil do Paříže a jezdil jsem do části Vitry. Když jsem tam byl poprvé, tak tam docházelo k tomu, že Sena procházela takým očistným procesem. Byly tam nasazení kapři, dokonce jsme tam viděli bobráty, tam byly také rány. Nicméně jsem byl za rok později, tak na tom krásném místě byli tenkrát přistěhovalci z Rumunska. Tam byly stany, oni tam nějakým způsobem bydleli. Když jsem tam byl ještě o rok později, tak všechno hrampádí z Paříže. Bylo navršeno tady na tom krásném kousíčku přírody v té Paříži. Byly tam ledničky, auta, vraky, šroty, odpady. Bylo to něco, co jsem vůbec nechápal. To znamená, že tady ta komunita, oni se tím živí, oni prostě chtějí dát do šrotu, oni chtějí použít součástky, oni chtějí překoupit, protože tam samozřejmě oni se jinak nemohou uživit. A to je přesně to, co, a ten odpad a tady ta to produkování, vás, tak tady té záležitosti, tak to je s tím samozřejmě velice úzce spojeno. Tak když jste mluvil o tom, že jste byl v Paříži, my jsme tam byli naposledy v roce 2014, tedy před migrační krizí. A už tehdy jsem psal na Mladou frontu, nebo na iDnes, aby byl přesný článek Paříž z Černala. Protože my jsme byli v hotelu na kraji Montmartre a tam byly takové ulice a takové území, kde byli jenom ti Afričani, jo, ti černí, a bylo to ostrach tam tudy jít. Popravdě řečeno, tam, kde byly ty historické památky, tak tam se nenacházely. A dneska, když vidím ty záběry z těch videí, tak tam, kde jsme se v roce 2014 procházeli a těšili jsme se, že tam nejsou, tak tam už jsou a je to totálně, třeba Champs-Élysées, jsou totálně zničené ty ulice. Je to, a já vždycky říkám těm vítačům, těm sluníčkářům, podívejte se na ta videa, jeďte se tam podívat do ty Francie. To stojí dneska ta letenka pár korun. No, já si myslím, že to pro nás ostrašující případ. Přesně tak, to mi nesmí připustit. Já to mám přátelé, když s nimi hovořím, tak mi říkají, když se jako přišla ta první vlna a přicházeli sem prostě za prací, tak oni děkovali, oni byli uctiví, oni se s námi kamarádili. Ale jejich děti a další v podstatě generace, tak už je militantní, nezapadá, mají státní příslušnost. No, potom tam vznikají tam nepokoje, v to, že v podstatě nemůžete dát vánoční stromeček do školy, protože jsou tam v podstatě dvě náboženství. Je to prostě něco, na co by se měla podívat celá Evropa. Protože oni začali dřív. A my dneska říkáme, já jsem viděl nějaký pořad v televizi, byl tam nějaký náměstek Brna, já jsem teď zapomněl jméno. A ten říkal, pojďme přijmout a pojďme to dělat aspoň 30, abychom. No, já jsem nevěřil vlastním uším ani vlastním očím. A teda to musím říct, že tady nějaký váš kolega volal z Brna nebo psal SMSku. Tak se nedivím, že teda touží po nějaké změně, protože teda byla věc, která mi totálně zaujala, vůbec nevěřím tomu, nebo nevěřil jsem tomu, že někdo něco podobného může vyslovit. To občanské hnutí, to bylo Žít Brno. Je to Žít Brno, je to Zažít Brno. Žít Brno dává, to zastavilo chod v půlce Praze, na nás taky dalo žalobu kvůli rekonte, tak jsme se o tom taky chviličku hovořili. To je nezisková organizace a Žít Brno v podstatě bude žít Česká republika za chvíli. Ano, takže uvidíme, jak dopadnou ve volbách. Já věřím tomu, že oni třeba Žít Brno podpořili tu strašlivou hru v tom Brně, vaše násilí, naše násilí. Určitě jste to slyšel. Takže oni to, ti slušní lidé, chtěli zastavit a bylo to právě Žít Brno a paní ombudsmanka Šabatová, která na ně podala trestní oznámení, na ty slušné lidi, kteří proti tomu protestovali. Takže to strašný. Další rada. Zdravím. Vyplácejte dávky stravenkami,
nebo potravinovými balíčky a ty, co dělají hluk, nechte vychladnout na 48 hodin na služebně policie. Kdy vás navštíví pan prezident? Ptá se Eliška. Pan prezident, jako teda nevím, jestli navštíví nebo nenavštíví. Nevím o tom, žádná návštěva není hlášená. A byl tady vůbec nakladně? No tak asi jo, ale se možná někde jenom trošku. Já jsem se s ním nesetkal, nebylo nikde nic oficiálního. Nepamatuju si zpětně, já nevím, jakože by tady byl prezident Zeman, tak nebyl. Nebyl. V současné době nebyl, několikrát na zpátek nebyl. Jestli se někde zastavil, to je dost možné. V každém případě. Pokud no a to jsem zlán kousek. No, tak jako si nepředá, jako úplně se mi teda nestýská, když to tak řeknu, že, ale určitě by to nic nezměnilo na chodu města Kladna. Nicméně nemůžeme, my můžeme dělat jedno jediné. My se můžeme bránit tím, co nám umožňují zákony a my jsme komunální sféra, to znamená, že to, co píše paní Eliška, tak by bylo potřeba, by bylo uzákoněno. Nicméně no, stravenky mi dneska se to řeší, ale dneska jsou stravenky, oni opravdu platí stravenkama a dostávají podobné kupony. Jsou s tím trošku problémy, protože ono se na ně nevrací a jsou s tím problémy u pokladny, protože stojí fronta a většinou jsou tam nějaké slovní přestřelky a podobně. Je to věc, která by byla potřeba. Je bylo potřeba, aby někdo tady tu problematiku prostě pojmul komplexně, aby se poradil s municipalitama. Takže víte, že my jsme udělali opatření obecné povahy a podepsalo to 20 měsíců, tam půl milionu obyvatel. To znamená, že je nějaká síla. A ten, kdo se s tím setkává, tak o tom něco ví. To znamená, my říkáme, pojďte, ať je to ministerstvo vrát práce, ministerstvo sociálních věcí, ať je to kdokoliv, ať je to pan prezident, a ten teda zrovna tady k tomu má, na tady tu problematiku má velice dobrý názor. Tak my jsme ochotni dát tomu data, dát zkušenosti, dát znalosti. A pokud by byl někdo jako třeba aktivně, jako je Člověk v tísni nebo Agentura pro sociální začleňování a pomohla a nesnažila se začleňovat, což si myslím, že téměř nejde. Oni dělají tak opačnou práci. No, ale ty říkám, kdyby se využila úplně opačným směrem, tak si myslím, že by jsme se potom dostali do daleko lepších řešení, než které my jsme schopni tady vymyslet. Já se zeptám teď, jestli jste spolupracujete taky s Ústím nad Labem, jak se k tomu staví? No, Ústí nad Labem, paní primátorka, to řekl bych, že bychom si spolu velice rozuměli. Je to jako prima paní bezvadně komunikativní a myslím si, že to, co dělá velice správně. No, ty přijmuli taky nejdřív přijmuli opatření obecné povahy bez doplatkový zóny na část. Pak jsme měli spolu nějaké sezení, pohovořili jsme o tom a vlastně, když to dáte jenom na část, přestanete vyplácet doplatky v jedné části. Ono se přestěhuje, to jenom přelete do jiné části, tam, kde to ještě není. Takže Ústí to má vyhlášeno stejně jako město Kladno, má to na celé území, akorát, že my se pohybujeme do 4 000 této komunity a oni do 30 000. To je strašný. Jako oni mají víc počet obyvatel, je větší, oni mají kolem 100 000 na Ústí, ale my máme 70 000. No je to strašný, je to prostě problém, který tam je. A rozpočtu, tam je obrovská devastace. Tam je obrovská devastace. Stavíte byty, je to sociální problémy a je to teda věc, kterým opravdu nezávidím, ale Ústí nad Labem k tomu má jako postoj, správný postoj. Z mého pohledu správný postoj. Máte někdy nějaké statistiky, kolik těch bytů, které ty nepřizpůsobiví obývají, městských bytů, tak kolik jich zničili a museli se rekonstruovat, nebo jak to tady nakladně vypadá. Já mám informace z Ústí, že tam oni, nebo z Mostu, slavný sídliště Chánov, že oni zdevastují naprosto nové byty a tam se teď dobírají tomu, že jim město musí dát nové. Má odpověď je nula. Má odpověď je nula, protože my byty nepřidělujeme této komunitě. Tím neříkám, že nízkopříjmové nějaké skupině, která má sociální problémy, to je ano, ale této komunitě ne a nikdy ho, pokud já to o tom budu rozhodovat s kolegy v městské radě, tak nebude nic, takovýto byt nebude přidělen, ale já samozřejmě, že se je plno domů, který nepatří, nový bytový fond, který nám nepatří, patří družstvům, patří soukromníkům, tak tam potom, když ten byt je zprivatizován nebo je v podstatě někdo ho vlastní a stěhuje se a dá tento nájem, tak my to neumíme zastavit a tady je problém. Těm pomáháme těm ostatním lidem, to číslo někde jsem viděl, já ho teď teda z hlavy nevím, no, ono stoupá jenom stále teda větší a větší, do té doby jsme přijmuli opatření obecné povahy, ale důvodem nebyly ubytovny a byl jednak obchod s chudobou, který jsme chtěli pozastavit, byly ubytovny, to bylo
nepříjemný, ale právě to byla, že tady ta komunika našla tady do těch bytů, protože to bylo ekonomicky zajímavý pro toho, kdo pronajímal. Ale co se týká městských bytů, tak je to nula a můžu ubezpečit, jestli poslouchají Kladeňáci, že se nemusí obávat. I kdyby opatření obecné povahy v podstatě bylo zprovozeno ze své funkčnosti a platnosti, tak já nikdy nezvednu s mými kolegy, nezvedneme ruku za to, že bychom přidělili byt někomu, kdo by v podstatě narušil život v jakémkoliv panelovém nebo obytném domě. Posluchač Pavel se ptá, jestli máte ponětí, jestli u vás bude kandidovat také hnutí SPD v komunálních volbách a jak se na toto hnutí díváte? Kandidovat bude. A já neznám vůbec nikoho z tohoto hnutí, nečetl jsem program, nemůžu se vůbec vyjádřit, já nevím nic, jenom vím, že kandidovat bude, to můžu potvrdit, ale větší informace a nemám o tom vůbec. Nemohu sloužit teď k odpovědi, protože bych si vymýšlel. Kolik máte teď už zaregistrovaných stran a hnutí do voleb? 9, tuším, že 9. 9. Takže bude tam znova kandidovat váš konkurent pan Jiránek? Určitě, samozřejmě ODS určitě kandiduje v každém případě. Mám tady ještě dotaz. Dobrý večer, pánové. Děkuji za skvělý pořad. A mám dotaz na pana primátora Wolfa. Pane primátore, kdybychom šli cestou Spojených států nebo Slovenska a volil by se primátor přímo, přivítal byste přímou volbu primátora starosty? A nebo byste chtěl, aby to zůstalo tak, to znamená, že by ho o něm rozhodovalo nově zvolené zastupitelstvo? Ptá se Pavla. No, já jsem konzervativní. Takže je nějaký zaběhlý systém, v kterém se orientuji a ten systém nějakým způsobem funguje. Na druhou stranu je to tak, že můžete vyhrát volby a všichni se proti vám domluví, nicméně já teda pokaždé, když kandiduji, tak se vždycky všichni domluvají proti mně. Takže v podstatě no, to máte... Ale to já si jim počítám, mě by docela mrzlo, kdyby to tak nebylo. To znamená, že kdyby byla přímá volba a to, byl bych zvolen tou přímou volbou, tak bych... Můj post by nebyl ohrožen, nicméně zatím to není, hovoří se o tom. A co by to přineslo v praxi, já jsem nad tím přemýšlel. A já tam vidím pozitiva, vidím negativa, v každém případě zatím nic není jako uzákoněno. To znamená, že je to tak, že musíte se stavit nadpoloviční většinu po volbách a to zatím platí, platit bude. A kdyby byla přímá volba, tak já osobně bych si ji nebál. Jako, kdybych se na to díval ze svého pohledu a říkal bych jenom, zdali chci být primátorem nebo ne, tak fajn, to jako by se mi asi líbilo. Na druhou stranu, když kandidujete, tak to není jenom o vás. Já mám za sebou tým lidí, bezvadných lidí a je potřebu. Já potřebuji, abychom měli co nejvíc mandátu, potřebuji, aby ty lidi to, co chtějí prosadit, tak aby to opravdu prosadili, aby jsem jim měl za sebou. On to není o jedné osobě. Já třeba mluvím v jednotném čísle, ale já všechno, co říkám, tak mám prokonzultováno s mými kolegy. To znamená, že my jsme názorově spojení, domluvili jsme se, co budeme dělat a podobně. A vzhledem k tomu, že já jsem dal kandidátku dohromady nezávislých a mám tam opravdu osobnosti. Já si dokonce myslím, a to naprosto neskromně řeknu, že kdyby jsem vzal naší 15 z naší kandidátky, tak by dělala lídra ve všech ostatních stranách, byla lepším lídrem, než co oni tam mají. To, co jsem viděl, to tak je. Já znám akorát lídra, neznám nic jiného. Ale a takže mě tento volební systém, tam dostat co nejvíc těchto lidí, mě vyhovuje. Je přímá volba jako příjemná pro osobu, ale nevím, co by to přineslo v praxi. Jsem myslel, že by jsem byl zvolen, ale jako prostě byli by tam jiní, co by rozhodovali, ono by se rada, ono by to bylo těžké. Tam by se musel změnit celý zákon o obcích a tak dále, protože... Ano, to by se musel o komplexu. Pokud dopem na tuto otázku, ano. Tak tady se úplně přesně odpovědět nedá. Tak zeptám se ještě jednému další SMSku. Vy teď jste do konce tohoto volebního období máte uzavřenou koalici nebo vládnete sami, vyhráli jste tak volby, že nemusíte mít koalici. A když jsi s koalicí, tak s kým? No ono je to úplně obráceně. Já jsem před minulých volbách se mi ptali, s kým nepůjdu. Já jsem napsal jednoznačně, s komunistickou stranou nepůjdu. Vyhráli jsme volby, oni se všichni spojili. A teď to psali, nepůjdeme s volbou pro Kladno, protože ODS se chtěl udržet zasazení demokracii, udělali spolu pak, ale to nedávali dohromady. Takže my jsme se spojili s ANEM, tam teda musím říct, že tam bylo hodně nezávislých v ANO na kandidáce, tak ty lidé byli velice rozumní. No a teď ODS šla a to, co budu říkat, tak je byť neskutečné, tak je to opravdu pravda. ODS oslovila komunisty, aby jim dali tichou podporu,
za to, že jim dají jen kontrolní výbory a něco všechno ostatního. A aby v podstatě byla ODS a sociální demokracie. Komunisti mi zavolali a říkali, hele, jste vyhráli, my to dělat nebudeme, ale podpoříme vás. Já jsem říkal, není možné, abyste nás podpořili. Tam tak znamená, že my jsme v koalici. S komunistickou stranou, s ANEM, je to něco, co jsem si vůbec nedovedl představit. Takže jste nakonec. My jsme v této koalici 4 roky, ale já teda teď já jsem nevěřil, že to nikdy vůbec absolvuji, nikdy, že vyslovím. Že ta spolupráce, já jsem nezažil nikde žádný podraz, to, co se řeklo, tak platí. Neviděl jsem nějaký, jistě, že tady pro svý lidi potřebujeme místa, něco podobného. Dokonce jsem se setkal s tím, mě ty skoro teda pálí ústa, že to říkám, ale já jsem se setkal s tím, že bylo místo v dozorčí radě a říkám, dobře, tady je dozorčí rada, je potřeba být, jste taky něco obsadili. Oni zasedali a řekli, my nemáme nikoho tak kvalitního, jestli máte, vy bude to lepší. Jako, to je prostě věc, kterou jsem se nikdy předtím nesetkal. A to znamená, že já jsem byl přesvědčen, že to nikdy neudělám. A myslím si, že jako to mé jako přesvědčení jako by i trvalo, dej se na to, abych to nejradši řekl znova. V každém případě my jsme v podstatě prošli městem, na všem jsme se domluvili, nebyl nikde žádný problém, oni mají teda pod svou sociální politiku a živnostenský úřad a stavební úřad, tak to má, že on takový ty důležitý odbory, tak ty pod sebou nemají. Máme tam ANO, tam je paní doktorka Malcová, to je nezávislá, je to moje náměstkyně, je to lékařka, je bezvadná paní a zvládá majetek, je úplně úžasná. Ta tady kandidát odešla od tady kandidovat za nás. Nicméně vy, když se mi dneska zeptáte a řeknete, s kým půjdu, já to nevím. Protože tady potom je, to, dneska to funguje tak, že opozice by vám měla říct, tohle děláte dobře, to je fajn, v tom vás podpoříme. Ale vy, co děláte dobře, tak je pro tu opozici špatné. To znamená, že tady to není o tom, že jdeme pro město, tady je to o tom, aby my jsme těm lidem řekli, že oni jsou prostě špatní a my jsme dobří a zvolte nás. To je jako, když máte takovou bandu loupežníků a chtějí dobít hrad a pak si chtějí rozdělit tu kořist a uspokojit se a podobně, tak to je věc, kterou já budu vždycky bojovat. Takže když se mi zeptáte, já řeknu, že nevím, protože nevím, jak to dopadne. A ta koalice, která byla teď, tak ona fungovala. V každém případě ANO má na kandidátkách úplně někoho jiného. Za ANO je tam byla nebo v radě paní Melčová, to je v podstatě třeba radní, která absolutně nezvládá svoji práci a to, že tohle už teď tady řeknu, tak to už opravdu tu práci může zvládat a nepochopila za celou dobu vůbec, o co se jedná. A teď ona kandiduje na nějakém třetím místě, potom jsou tam třeba, je tam nějaký inženýr Schubert, to je bezvadný chlám, ve spolupráci lidsky, ale nikdo vám, vždycky vám někdo říká, s kým nepůjde a většinou ta odpověď je taková, že já teď řeknu, nepůjdu prostě tě z levicí, takže mluví, jo, to je pravičák, tak my pravičáci ho podpoříme. A já říkám, já nevím, s kým půjdu, prostě padnou procenta, všechny dohody padají a všichni jdou tak, aby to dali dohromady, takže my jdeme na co nejlepší výsledek, díváme se sami na sebe a budeme pracovat pro město a nechme to opravdu, jak padnou procenta. On, myslím, že to, že nevím, který politik známý to říkal, teď mě vypadlo, nemůžu si vzpomenout, který říkal, je směšné hovořit o koalicích před volbama. Koalice se přeci utváří až podle výsledku voleb. Já si myslím, že to je tak správně. Mě teď si představte, že mi jedna strana, která teda je vládní stranou, ale má hrozně malé preference. ČSSD. Ano, tak tam v podstatě jsem z jich slyšel, někdy 3 je víc než 10. Tak tady víte prostě, že už dopředu jasně, jako tam 3, že to nebude úplně tak jednoduchý. Tak my čekáme opravdu na výsledek a budeme objektivní, ale ta komunální politika je trochu něco jiného. Ono je to o tom, koho máte vedle sebe, jestli ten člověk je čestný, jestli v podstatě umí trochu pracovat, jestli se na ně můžete spolehnout a jestli nedělá levý a to dobrý umí podpořit a to špatný vám řekne, že ne. A když špatný řekne, že ne a nikdo s ním nehne, jak je to nejlepší, co se vám může stát. Těžší je říct ne, než ano. A všimněte si, že většinou všichni říkají, vysají z toho hovoru a teď se chtějí zavděčit. Jako, jo, to je dobrý, ano. Taky jsem nad tím přemýšlel, myslím si, že půjdu tohle směr. To je strašně špatně, je potřeba říct ne. A také je potřeba říct ano, když ostatní říkají ne a nemají pravdu. Já si myslím, že když jako držíte ty kole, jedete po té své cestě, tak je to asi nejlepší, co může být. A pokud bychom měli takovéhle partnery, jak je to nejlepší, co se může stát. Já právě tvrdím jednu věc, přesně to, co jste teďka řekl, protože ono v té komunální politice zase až tak nejde o té vysoké politické doktríny a osměřování té partie. Ono to je o tom, jestli ty lidi jsou kvalitní, jestli jsou čestní a jestli jsou pracovití a umí držet slovo a vzít za práci. A potom, pokud takový jsou, tak je úplně jedno, z jaké jsou strany. Tak já tam přece jenom jako tu
tu politiku vidíme a vidím levici, vidím pravici. Víte, když se bude chtít spojit ODS, se bude chtít spojit s levicí, tak řekne, že vlastně na té komunální úrovni je to jedno. Když se s ní nebude chtít spojit, tak řekne, my s ní můžeme jít. Hej, ono se to vždycky jakoby tak trochu překlopí. A já jsem opravdu byl striktní před minulýma volbama a potom jsem říkal jsem něco, co tak nebylo. Ale pro nás to nebylo, my jsme šli bývali do opozice. My jsme byli nezávislí, šli jsme z nuly, šli jsme z ulice. Já jsem teda předtím byl primátorem za ODS. ODS jsem dlouho vedl, konce jsme měli skoro 60% vkladně. Poté mi přátelé mi jako namazali schody, já jsem poté prošel kriminalizací a podobně. Ano, takže jsem se teď postavil více méně jako vyproti, udělali jsme partu nezávislí, šli jsme z ulice a vyhráli jsme. Teď já jednoznačně jsem říkal, co bude, co nebude. Teď jdeme z pozice těch, co měli nadpoloviční většinu, těch, co město směřovali, vedli, byli jsme v koalici. A já řeknu, že půjdu se slušnýma lidma a samozřejmě, že tu politiku zohledňujeme, ale jedná se o to, že takové, jaké máte partner, když si můžete podat ruku a ta ruka platí, jak je to prostě něco, co dneska se s tím hrozně málo setkáte. Já jsem třeba dělal, nebo bavili jsme se před 4 lety ze sociální demokracií. Nakonec oni řekli, že to bude trošku jinak a ten jeden z nich, já teda nebudu jmenovat, tak mi řekl, já říkal, jsi to slíbil, on říkal, slíbil, ale ruku jsem ti na to nedal. Tak to je v podstatě věc, která dopředu nikdy nikdo neví. Jasně, poslední, protože už máme čas naplnil, ono se to nezdá. U vás to tady rychle utíká. To říkají všichni, takže od vaší spolužečky Ivany ještě dodatek k tomu lednímu stadionu jsem vlastně chtěla říct, že úroveň veřejného bruslení před 89. krokem byla daleko lepší než teď a za 5 korun nyní, za 50 na brusle byly chrániče beton a chrániče beton je prý vaše výmluva. Jaký chrániče? No chrániče beton. Ne, to je to, já tady nebudu polemizovat. Je to tak, že bruslení je na malé hale, ta malá hala nemá tribunu, samozřejmě, že to je zimní stadion jeden z nejstarších a bruslení v podstatě je, bude a podmínky tam těžko umíme změnit do té doby, než se přestaví zimní stadion. Jasný. Já si myslím, že ty paní Ivani se líbilo bruslení před 80. Ani Ivani se líbilo tenkrát, dneska se jí nelíbí a v podstatě se tady bojujeme od těžké nicotnosti, která asi není ani potřeba řešit, ale s tím já se setkávám skoro denně, takže mě tyto dotazy vůbec nevadí a potom, když to chvíli rozebíráte a jste jakoby face to face s tím dotyčným, který jako jinak většinou to dopadá velice dobře. Jinak. A ale třeba by se to splnilo a pokud má nějaký nápad, řekne mi ho, bude skvělý. Já bych si s vámi chodila první a druhé tří. No jasně, to vám určitě najde, neviděl bych žádný problém. Tak. Pane primátore, já vám děkuji, že jste na nás udělal čas. Já vám děkuji za pozvání. Že jste přijel i v tomto počasí a já před volbama se ještě ozvu, protože bych velice rád, nejenom pro Kladeňáky, ale i pro naše ostatní posluchače. Pardon. Který by si mohli vzít příklad, jaké politiky by měli v komunálních volbách volit. Takže ještě jednou díky a budu vám držet při komunálních volbách tady na Kladně. Já vám děkuji, přeju příjemný večer. Děkuji ještě jednou za pozvání, naschledanou. Naschledanou, pán, já se s vámi taky loučím. Teď si pustíme nějakou písničku a pustím si Jaromíra Nohavicu, který měl mimochodem na Kladně nádherný koncert, byli jsme tam. A když začal hrát tuto písničku, tak celá sportovní hala byla na nohách. Jaromír Nohavica příští měsíc opět bude ve sportovní hale. Ale asi neseženeme lístky. Nejsou ještě vyprodány. Ne, tak to se musíme na to podívat. Takže Jarek Nohavica.